Dobré dopoledne všem. Vítám vás na další konferenci z cyklu Bold Future. Dnes sněla o budoucnosti udržitelného stavitelství zaměřeno na development, tedy očekáváme řadu příspěvků a také diskuzi s developery a řadu příspěvků od developerů. Ještě chvilinku počkáme, než začneme. Ještě se nám přihlašují další účastníci registrovaní ke konferenci, takže ještě krátce vydržme, než samotný program spustíme. Jako architekt tvoříte v současnosti s vědomím minulosti pro budoucnost, která je ovšem v jádru neznámou, řekl britský architekt Norman Foster prý podle internetu. A myslím si, že to je velmi zajímavá úvodní myšlenka pro další pokračování cyklu Bold Future. My jsme ve Franku Boldovi zaznamenali pochopitelně, a to výrazně, trend, sílící trend ve světě udržitelnosti a udržitelnosti stavitelství také. A proto jsme se rozhodli uspořádat právě konference, semináře, online semináře cyklu Bold Future, tedy směle zatím o udržitelném stavitelství, protože jsme si vědomi těch nových požadavků kladených na stavitelství i energetiku, které například začínají upřednostňovat řešení odpovědná k lidem a životnímu prostředí. A zveme na ně všechny lidi, které zajímají nové trendy ve stavitelství a je pro ně důležitá udržitelnost právě této lidské činnosti zcela zásadní. A proto s touto vizí pořádáme i dnešní seminář zaměřený na development, na developery. Dnes tedy nás čeká další online konference směle o budoucnosti udržitelného stavitelství. Moje jméno je Martin Luhan a budu vás provázet dnešním programem. Čekají nás dva bloky. Kdo jste navštívili už předchozí webináře, semináře online, tak máte tušení, jak to bude probíhat. Čeká nás řada velmi zajímavých příspěvků v prvním bloku dvouhodinovém od 10 do 12. Nejprve promluví CEO Franka Bolda, Pavel Franc, a to o pozitivní vizi transformace měst. Představí nám také Bold Future publikaci, katalog takových doporučujících opatření pro vaši inspiraci. A pak čekáme řadu zástupců právě developerů. Keynote přednese také pan Ondřej Beneš ze Skansky, bude mluvit o transformaci měst a souvisejícím developmentu. Z Komerční banky vystoupí pan Ondřej Mařík, ten bude mluvit o finančních zdrojích ve stavebnictví. Jan Schritter z Frankfurt Energy nám představí transformaci energetiky. Trochu zase odskočíme k jinému, ale velmi zajímavému tématu. Pan Beranovský z Ekovatu přednese příklad dobré praxe udržitelné energetiky a dobré praxe, příklad dobré praxe odpovědného developmentu. Pan Tomáš Vrbický z NOHO nám představí to všechno ještě v tom dopoledním bloku, který uzavře z Avrio Investu pan Marek Winter, také přednese další prvky udržitelného stavitelství v developerských projektech. A v
odpoledním bloku nás čeká nejprve vystoupení pana Lukáše Grůzy, potom vystoupí také Jiří Nezhyba a Tomáš Kaláb. A tito pánové se pak zúčastní ještě spolu s dalšími kolegy panelové diskuze na téma spolupráce měst a developerů. O zásadách dobré spolupráce měst a developerů. Tedy to bude ta větší část odpoledního bloku od 12.30 do 14.30 zhruba. Dnešní konference se koná za podpory partnerů, především tedy Franka Bolda a Frank Bold Advokáti, což je pořádající organizace. Partnery jsou také Asociace developerů, Česká rada pro šetrné budovy, Skanska Homes a Asociace společenské odpovědnosti. Děkujeme všem těmto partnerům. Dnešní akce je stejně jako předchozí akce z cyklu Bold Future realizována z dotací ze státního rozpočtu v rámci programu na podporu úspor a energie na období 2017 až 2021, tedy programu Efekt 2. A to je mimo jiné jeden z důvodů, proč také dnešní konferenci nahráváme. Buďte vědomi, našimi mediálními partnery jsou pak TZB, Info.cz a Moderní obec. Všem těmto partnerům ještě jednou děkuji za to, že se dnešní konference může uskutečnit. Očekáváme vstupy z publika. Budete-li se chtít panelistů a přednášejících na cokoliv doptat, máte k tomu příležitost. Stačí využít v Zoomu možnost Q&A, tedy klást, přesně jak teď vidíte na své obrazovce, klást dotazy pomocí tlačítka Q a A. Budeme je sbírat a budeme je mými ústy potom tyto dotazy přednášejícím pokládat, všem našim speakerům. Tak a závěrem svého úvodního slova bych vás ještě rád pozval na další konference z cyklu Bold Future. Další se koná 23. června. Máme k tomu i tady tento slide. 23. června budeme pokračovat konferencí pro samosprávy. Přesně tak, tam bude to hlavní těžiště, tak říkajíc, na druhé straně. A teď tedy už předávám slovo Pavlu Francovi, který přednese dnešní keynote a dnešní první příspěvek. Pavle, prosím. Dobrý den. Rád vás všechny vítám. Já si jenom nazdělím obrazovku. Tak. Vypadá to, že všechno funguje. Výborně. Tak, děkuji. Tak, všechny vás vítám. Jsem hrozně rád, že se dnes účastníte našeho semináře, konference. Věřím, že naši hosté i moji kolegové vám dají hodnotné informace i dostatek inspirace, jak využít všech příležitostí, které přináší obrovská vlna nové zelené legislativy připravené Evropskou unii, která od příštího roku vstoupí v účinnost. Ať už v podobě taxonomie, nefinančního reportování, zimního energetického balíčku, veřejného zadávání nebo v podobě nových veřejných investic do transformace evropské ekonomiky směřující ke klimatické neutralitě. Takže bude toho hodně, bude to zajímavý. Tak a já bych jako rád na začátku ozřejmil, proč jsme vlastně zahájili tady tuhle osvětovou kampaň. Vím, že rád pořádáme konference, vydáváme publikaci a budeme takovou neformální síť všech, kteří se chtějí orientovat v době plné proměn. Jejíž pojítkem je někde vzadu přelidněná a přetížená planeta. Já tady na začátek mám provokativní otázku, jestli chceme být všichni Greta či nikoliv. Mám to schválně, protože samozřejmě Frank Bold se zabývá životním prostředím od svého prvopočátku. Je to takové naše srdcové téma. A přiznávám bez bolesti, že jeden z našich právních týmů stojí za českou žalobou k Evropskému soudnímu dvoru proti rozšíření hnědouhelného dolu Turov. Mimochodem Evropský soudní dvůr poprvé v historii vydal tímhle způsobem předběžné opatření právě ve vztahu k Polsku a
žádá Polsko, aby veškeré práce na dole zastavilo. Stejně se přiznávám, že se na naše právníky složili občané, abychom jejich jménem sepsali první českou klimatickou žalobu. Čili dalo by se očekávat, že spolu s Gretou budu nadšeně volat How dare you, ale úplně to tak není. Samozřejmě v prvé řadě se mi instinktivně nelíbí takové to svazáctví, které nás všechny nepřímo tlačí k tomu, abychom všichni přísahali na vlajku boje za životní prostředí. A jak v jednom rozhovoru říkal Václav Cílek, ti lidé jdou demonstrovat za záchranu planety Země v rámci akcí Fridays for Future, ale ne zcela jsou připraveni na skutečné důsledky volání po záchraně planety, tedy na poměrně pravděpodobné schudnutí, které takové požadavky budou provázet. Ne všichni jsme připraveni na dobrovolnou skromnost a o to více ne na tu nedobrovolnou. Takže je těžké si připustit, že boj za záchranu planety Země nám v konečném důsledku může zahnout dosti v podstatě do našich peněženek. Pokud se nenaučíme efektivně úsporám, větším inovacím, abychom si zachovali aspoň trochu náš životní styl. A popravdě řečeno, myslím, že tohle přesně se bojí celá řada lidí, kteří nelibě nesou takové to environmentální poblouznění, protože kdo to na konci bude platit, že? Ale ať už je někdo přivržené z Grety, nebo ne, nebo jste odpůrce Grety, právě zdražování a schudnutí se bojíte, v zásadě je to tak trošku jedno, se přiznávám. Ty trendy jsou neúprosné, na téhle planetě je nás mnoho a všichni se chtějí mít dobře. Čína to pochopila velice dobře při svém běhu za světlými ekonomickými zítřky. Dnes je globálně největším konzumentem základních surovin a také základní suroviny masivně skupuje po celé planetě. Dobře si vědoma toho, že tlak a boj o základní suroviny se blíží. Jinými slovy, globální oteplování, tenčící se zdroje surovin, boj o vodu, přelidněnost a s tím spojené pandemie jsou prostým faktem a je třeba ho akceptovat. A i kdybychom chtěli o tomto popisu stavu věcí diskutovat a popírat je, stejně to není tak úplně důležité. Globální elity, tedy lidé z velkých mezinárodních institucí i velkých nadnárodních korporací, dospěli právě k tomuto závěru a nastartovali běh za záchranu planety Země. Chci tím říct, že nejde o pouhý výmysl Evropské unie, byť ta je ze všech velkých ekonomik vůbec tou nejprogresivnější a často si tím v globálním měřítku škodí sobě a tedy nám. V každém případě jde o společné úsilí zemí západního civilizačního okruhu a je dosti jednotné a vlastně docela autentické. Je to nějaká snaha o záchranu. Transformační proces, který nastal, ambice jsou velké. Snížení emisí CO2 do roku 2033 o 55%, to je obrovská ambice a Evropská unie v této věci nenechává tentokrát nic moc náhodě. A musím říct, že není v tom skutečně sama. I ten biznis začal dělat zelený biznis. Stačí se podívat na kolektiv Commitment to Climate Action, o kterém určitě tady bude ještě zmínka, a ve kterém jsou zapojeny desítky privátních bank. Co nám tedy z toho vlastně vyplývá? Měli bychom uplatnit svoji chytrost, inovativní aktivitu k tomu, aby celá transformace proběhla pro všechny, co možná nejlépe a úspěšně. Čím dříve se v situaci zorientujeme, čím rozuměji a poučeněji využijeme příležitosti, které nám EU připravila, tím lépe pro Česko, tím lépe pro vaše firmy, pro samosprávy, tím lépe pro vás samotné. Tak a já bych rád představil tu část vlastně, která se netýká konference, ale je s ní úplně těsně spojená, to je publikace, na které jsme pracovali společně a vypadáme ochrom krásně a připravili jsme ji právě při příležitosti vlastně celé té aktivity, kterou nazýváme Bold Future, směle o udržitelném stavitelství, kterou vám jako našim hostům zašleme a můžete si ji také stáhnout, když tak sami na stránkách Frank Bold Advokátů.
nebo speciálně na stránkách www.udržitelnestavitelství.cz, ale především mi dostanete e-mailem. Publikací chceme podpořit stavební development i samosprávy, aby se začalo s transformací rychle a poctivě. Podle nás není dobré přistoupit k celé situaci tak, že věci budeme dělat na oko, vykazovat a vyplňovat dotazníky, čerpat dotace, ale ve výsledku to nebudeme dělat tak, jako, jak je zamýšleno. Krátkodobě by to samozřejmě fungovat bude, ale dlouhodobě by se nám to mohlo dost nevyplatit. Protože v tomto desetiletí jsou připraveny velké finanční prostředky z EU právě na podporu transformace a s přibývajícím časem se zdroje budou tenčit. Já bych teď představil krátce ty hlavní kapitoly, vlastně části té publikace pro lepší orientaci. Dotýkáme se, popisujeme nové finanční nástroje na podporu udržitelného stavitelství, energetiku ve stavebnictví a modrozelenou infrastrukturu. Máme to skutečně pod těmi základními hesly, ještě se k ním dostanu, protože je to takové výstižné. Začal bych nejdřív tou kapitolou o nových finančních nástrojích na podporu udržitelného stavitelství. Když se na to podíváte, tak Evropská unie, jak už jsem zmiňoval, skutečně věci neponechala náhodě a říká, že na transformaci ekonomiky v klimaticky neutrální ekonomiku EU je potřeba vynaložit 1 bilion eur ročně. Což znamená, a oni říkají, 500, polovinu z toho jsme schopni dát z veřejných rozpočtů, ale z poloviny se musí přidat soukromý sektor. Proto také přichází s novými vlastně nástroji legislativními, směřující právě na soukromý sektor. A to je taxonomie, nefinanční reportování, green bondy a regulace investičních společností jako takových. Já bych jenom řekl, už jenom ta taxonomie, vlastně první část je zpracována, týká se klimatu, ty dalších částí, kterých se má týkat environmentálních, tak teprve jsou v běhu, ale vlastně už od příštího roku bude účinná a je to přímo vymahatelné v uvozovkách. Znamená, je tam nařízení a jsou tam technické předpisy, které v podstatě úplně obchází národní legislativy, jdou napřímo. Nefinanční reporting, na tom se podílíme už celých skoro dekádu, stejně jako na dalších opatřeních ve finančním sektoru v rámci našich aktivit bruselské pobočky. A musím říct, že to, jakým způsobem v posledních 2 letech Evropská unie zrychlila svoje úsilí, tak to jsme dřív nikdy neviděli. Opravdu je to obrovský rozdíl a rychlý pokrok směrem k transparentnosti a transformaci vlastně biznisu v zelený biznis. Další nástroje, to už jsem zmiňoval trošku, že nástroj veřejného sektoru bude investice 500 miliard eur. U nás protečou nejrůznějšími samozřejmě dotačními schématy a určitě se s nimi potkáme v praxi v podstatě všichni, protože ty investice budou masivní. No a nakonec je to zpřesňování udržitelných standardů ve veřejném zadávání, které už vlastně první vlna přišla v tomhle roce, už teďka i v české legislativě najdete první vlastně změny legislativní, ale podle těch agend, které vidíme z Evropské unie, tak bude daleko přísnější regulace veřejného zadávání a podmínek čerpání nebo poskytování služeb veřejnému sektoru z hlediska zelených standardů. Tak to jsou jenom v kostce finanční nástroje, o kterých si můžete dočíst publikaci. A pak je tady energetika ve stavebnictví. Já jsem moc rád, že dneska tady bude s námi náš kolega Honza Šriter, který vám o tom rozhodně podrobně povykládá o těch příležitostech. Je to opravdu něco, co zatím Česká republika se do toho moc nemá, ani teďka aktuálně modernizační fond a jeho vypsaná výzva není příliš zatím přátelská ke stavebnictví,
a jak bychom očekávali z hlediska její podpory, ale věříme, že je to jenom otázka času. V každém případě, a Česká republika v tom obecně otálí, protože jak jistě znáte, Evropský energetický zimní balíček, ten prochází pomalu sněmovnou a sněmovna si dává na čas, ale ten zrovna směřuje přesně na to decentralizace, aktivní podpora prozumerství a skutečně to, aby se do výroby elektřiny zapojilo vlastně i to, i ten stavební sektor. Takže to jsou věci, které, nové příležitosti, které jsou teď a přichází. A my vidíme i na našich klientech, že jestliže před pár lety se energetice ve stavebnictví nikdo nevěnoval, tak teď skutečně to všichni začali řešit masivně. Ono to není mimochodem, není asi s podivem, že v ruku v ruce s tím přichází zvýšené požadavky na energetickou efektivitu budov, takže i vlastně výroba je s tím spojená a nabývá na významu. No a poslední je pro nás modrozelená infrastruktura, cesta, jak odbrzdit stagnující městskou výstavbu. Ceny bytů jsou neuvěřitelně vysoko. Není to dáno jenom tím, že jsou levné hypotéky zatím, ale je to rozhodně dáno i tím, že se prostě málo staví ve městech. A jedním z těch základních důvodů dneska, proč se staví tak málo, samozřejmě je nejenom špatná legislativa a špatné úřady, které nejsou příliš efektivní, jak jsme to viděli nakonec v boji s covidem, ale je to i vlastně neochota spolupracovat v území. A my se na tomhle hrozně snažíme propagovat a podporovat to, aby samosprávy a developři spolupracovali a rozvíjeli udržitelně městská území, tak aby se dalo stavět, rychleji se dalo povolovat za podmínky, že je stavěno citlivěji a ohleduplněji vůči těm, kteří bydlí okolo a kterým samozřejmě bude novou výstavbou zasahováno do jejich práv. Proto jsme v téhle kapitole připravili i speciální katalog nástrojů, který jsou spíš tak jako pro inspiraci toho, co všechno vlastně je možné a jak je možné inovovat stavebnictví směrem k větší ohleduplnosti a udržitelnosti jako takové. Tak a jsem rád také, že tady budu mít kolegu Jirku Nezhybu, který v druhé odpolední části bude debatovat právě o zásadách spolupráce s investory. Máme s tímto obrovské zkušenosti, protože jsme pořizovali zásady a definovali je a pomáhali je definovat v Brně. Účastníme se tohoto procesu také v Praze a v Jihlavě a dalších městech, takže skutečně těch zkušeností máme hodně a je vidět, že je důležité, abychom se v Čechách naučili spolupracovat, aby skutečně se nám podařilo odbrzdit stagnující městskou výstavbu. Tak to je vše, najdete vlastně v naší publikaci, kterou dostanete. Já věřím, že bude pro vás inspirativní, bude v něčem poučná a že získáte takový ten makro pohled na to, co se vlastně teďka všechno v téhle oblasti udává. Tak, přeji vám všem, abyste si dnešní den užili a věřím, že to bude hodnotné pro vás a děkuji vám za pozornost. Předávám slovo Martinovi. Tohle děkujeme k tomu přání, abyste si dnešek užili a k té důvěře, že to pro vás bude hodnotné. Já se připojuju, jsem o tom přesvědčen, vzhledem k tomu, jaký program jsme připravili. Děkujeme Pavlu Francovi za jeho úvodní slovo. O další keynote pak poprosím pana Ondřeje Beneše ze Skansky. Vítejte, dobré ráno, dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Děkuji za pozvání. Mám připravenou krátký příspěvek na téma transformace měst a developmentu. Pokusím se
nazdílet prezentaci, kterou mám na toto téma připravenou. Ještě moment. Tak. Vidíme. Vidíte, super. Tak já navážu na úvodní příspěvek pana France a na tu jeho otevřenou otázku na začátku, kdo chce být Gretou Thunberg. My určitě Gretou Thunberg, ať jsme švédská firma, tak úplně Gretou být nechceme. Chceme stavět, chceme nějakým způsobem přispívat k tomu, aby se města měnily. Samozřejmě nějaký takový ten její vliv Grety a obecně tady to udržitelné stavení se snažíme aplikovat do našich projektů a věřím, že se nám to daří a že během posledních 5 let jsme i výrazně přispěli k transformaci měst, která stále probíhá a věříme tomu, že i probíhat bude i do budoucna. Můj příspěvek je stažený primárně na transformace jednoho města, a to je transformace Prahy, protože většina našich aktivit se odehrává na území hlavního města, takže ty naše zkušenosti máme hlavně v Praze. To znamená, většina těch příspěvků, nebo respektive slajdů, které uvidíte, tak se týkají hlavního města. Nemyslím si, že jinde by to bylo úplně odlišné, nicméně Praha má prostě nějaká vlastní specifika. Vztah města a developera se řídí legislativou, což v případě developmentu je hodně složité. Často se legislativa mění, vede to k tomu, že příprava projektu trvá v řádu let a je to vyšších jednotek let. Tady na tom grafu máme, že od vyřízení nebo od té doby, co začneme měnit územní plán do získání stavebního povolení s nabytím právní moci, je to 7 let. Myslím, že ta realita je ještě trošku jinde, protože jenom změna územního plánu opravdu pohybuje se okolo 4 plus let. Ten následný permitting potom trvá dalších 5-6 let. Takže ten projekt opravdu vyvinout to from scratch, jsme někde na 10 letech plus další 2 roky potom následná výstavba, když se bavíme o jednoetapovém projektu, když je to nějaká multifáze, můžeme v té lokalitě zůstat klidně i 20 let. Uvidíme, co přinese nový stavební zákon. Myslím, že většina developerů, nejenom developerů a odborné veřejnosti s napětím očekává, jak to celé dopadne a jestli se ten proces nějakým způsobem potom urychlí, ale to ukáže až budoucnost. Další věc je, na jedné straně je město, legislativní proces, na druhé straně je klient. Náš klient primárně je klient ten koncový. Většinu našich projektů prodáváme po jednotkách B2C, koncovým klientům, kteří mají svoje potřeby a svoje rozhodovací faktory. Je chování klientů se mění velice pozvolna, oni jsou, sledujeme to už dlouhodobě, v tom hodně, hodně konzervativní a stále rozhodují dvě hlavní veličiny, a to je lokalita a cena. Taková základní developerská poučka je vždycky lokalita, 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 a od toho se všechno odvíjí a podobně to vnímá i klient. Je pro něj prostě extrémně důležité, kde ten projekt, v jaké mikrolokalitě je umístěný, a od toho se víceméně trošku odvíjí ta cena toho projektu nebo respektive těch bytových jednotek. Ty ostatní faktory potom následují, nejsou už tak důležité. Nicméně, když my si děláme naše interní průzkumy a ptáme se zákazníků, tak jak je vidět i na tom grafu, tak 4/5 lidí při výběru, nebo vám řeknou, že udržitelnost při nákupu nového bytu je pro ně důležitá. Nicméně, když stáhneme potom ještě k dalším ukazatelům a není tam jenom ta udržitelnost, ale i další, ať už jsou to dispozice bytu, úspornost domů z pohledu energetiky, zdraví bydlení a tak dále, všechno, co vidíte na tom grafu, tak už najednou ta udržitelnost se tím pořadím trošku propadá.
pozorujeme u klientů mírně zvýšený zájem o projekty, které jsou řekněme udržitelné, kde se šetrně hospodaří s přírodními zdroji, které jsou ohleduplné k životnímu prostředí. Pokud navíc dokážou klientovi zajistit nějakou finanční úsporu, kterou jsme schopni občas nějakým způsobem kvantifikovat, tak je to pro něj zase další trošku další argument pro koupi té nemovitosti. Nicméně koncoví zákazníci však stále nepovažují zelená řešení za stěžejní faktor v procesu rozhodování o koupi bytu. Trošku odlišná situace je, když se podíváme na trh BTR, na Build to Rent, trh nájemního bydlení, který začíná nabývat na popularitě a máme tady spoustu zahraničních investorů, kteří neustále nám klepou na dveře a ptají se po produktu, který bychom jim byli schopni nabídnout, tak pro ně ta udržitelnost je trošku víc podstatná. Je tam velký důraz na ESG, na to zodpovědné investování a při rozhodování potom větších investičních celků, zejména těch investičních fondů ze západní Evropy, hraje roli, jestli projekt je certifikovaný nebo není. My se snažíme většinu našich projektů certifikovat, používáme certifikaci BRIEM a ta zpětná vazba z jejich strany je velice, velice kladná potom. Tady vidíte snímek, jak se stavilo před lety a je to víceméně to, jak udržitelnost může měnit města. Při prvním pohledu viditelný, to vidíte, je to projekt na Černém městě, na Černém mostě, pardon. Není to teda development Skansky, ale klidně by to mohlo být development Skansky, protože Skanska tímto způsobem ještě pár let zpátky taky stavěla, neodlišovali jsme se od trhu. A pak je otázka, jestli v tomhle by v dnešní době lidé chtěli bydlet, jestli by si chtěli takovéto projekty kupovat. Ten důraz byl dříve primárně na domy samotné. Z pohledu venku se řešilo maximálně chodník a parkování. Tady vidíte na obou obrácích, že je to celé vybetonované nebo vyasfaltované. Chybí tam jakákoliv zeleň a další prvky, které podle mě k veřejnému prostoru v dnešní době už jednoznačně patří. Takže říkám, není to projekt Skansky, ale mohl by být. A tohle už projekt Skansky je. Jsou to tři obrázky z projektu Čtvrtě Mla Kolbena, z naší první etapy projektu, který jsme stavili ve Vysočanech a kde už věříme, že ta transformace měst je nějakým způsobem propsána do toho projektu a snažíme se už stavět vyloženě udržitelně, dostat do našich projektů, ať už je to dostatek volného veřejného prostoru, zeleň, která umožňuje zasakování dešťové vody přímo v místě, dostatek laviček a odpočinkových zón, kde je zase možnost pro vytváření nějakých lokálních komunit a míst, kde se lidé můžou sdružovat. Máme tam i různá umělecká díla, umělecké prvky, kterými se snažíme ty projekty nějakým způsobem trošku obohatit. Prostřední obrázek, dbáme i na biodiverzitu, v rámci našich projektů vznikají drobná broukoviště, máme na projektu, myslím, tuším v Modřanech, máme budky pro rorýsy, někde máme budky pro netopíry. Pravý obrázek je to ilustrace dětských hřišť, kdy, nebo respektive tohle je reálné hřiště právě v projektu Čtvrtě Mla Kolbena, kdy se snažíme v rámci těch našich projektů implementovat i takovéto prvky, které jsou velice zajímavé zase pro naše děti. My obecně shrnujeme dvěma slovy. To, co se mění a ty města, jak se transformují, říkáme tomu kultura bydlení. Je to věc, kterou více informací určitě najdete třeba na webu Skanská reality, ale celá ta naše kultura bydlení, jak my ji vnímáme a tak, jak vnímáme tu transformaci měst,
tak je postavená na čtyřech základních pilířích. První pilíř je život mezi budovami, kdy je stejně důležitý jako život v budovách samotných. Chceme, aby se klienti cítili v projektu dobře, cítili se dobře i v okolí těch domů, měli kam jít, kde se sejít, jak už jsem zmiňoval před chviličkou. Druhý pilíř je respekt lokalitě, budování důvěry. Máme na většině našich projektů, kde to dává nějaký smysl, tak probíhá veřejná participace. Mluvíme s okolím, mluvíme s zástupci radnice, ať už té koaliční části, tak opoziční, s místními lidmi žijícími v lokalitě, s místními spolky a se všemi stakeholdery, kteří mají co říct k tomu projektu jako takovému, a jejich nápady a vstupy se snažíme v nějaké rozumné míře, samozřejmě, když to dává smysl, implementovat do těch našich projektů. Dalším pilířem je respekt ke zdrojům. Jsou to věci, které implementujeme do všech našich projektů, ať už je to hospodaření s vodou. Snažíme se snižovat energetickou náročnost těch našich budov, zlepšovat obálku, podporovat biodiverzitu. Nějakým způsobem komplexně a koncepčně pracujeme na snižování uhlíkové stopy, které ty naše projekty produkují. A posledním pilířem je trvalá hodnota, kdy dbáme na to, aby ty projekty byly kvalitně postavené, a ono to souvisí s tou udržitelností opět, aby se tam lidem dobře a kvalitně bydlelo. A ještě zmíním jednu věc, a to je klimatický závazek Skanska. Řekl bych, že celou společností rezonuje téma snižování uhlíkové stopy. Myslím, že lokálně je cíl do roku 2050 se dostat v České republice někam k uhlíkové neutralitě. V rámci Skansky jsme si dali závazek být tam v roce 2045. Má to samozřejmě nějaké postupné kroky, jak se tam dostat. My na tom interně u nás pracujeme. Máme tým lidí, který mapuje, co všechno bychom mohli dělat a jakým způsobem ty naše projekty dělat méně uhlíkově, produkují si méně uhlíku. Ale komplikuje nám to, co jsem zmiňoval na tom prvním snímku, a to je ten povolovací proces. Ve chvíli, kdy vývoj projektu trvá 10 let, tak aby jsme v roce 2030 redukovali CO2 v projektu na 50%, tak už nyní musíme do těch našich projektů, které teď připravujeme, implementovat taková řešení, která nám v tom pomůžou. To znamená, ono se to zdá, že 2030 je ještě pořádně daleko, ale z pohledu rezidenčního developera, asi nejenom rezidenčního, ale developera na českém trhu, už nyní je potřeba řešit to, co se projeví v těch projektech za 10 let. To je ode mě poslední informace, takže děkuji za pozornost a v případě dotazů jsem k dispozici. Pane Beneši, moc děkujeme. Pan Ondřej Beneš ze Skanska Reality. Děkujeme za váš příspěvek. K tomu závěru já se znovu připojuju. Rád bych vás vyzval všechny návštěvníky, celé publikum dnešního Bold Future, abyste se pana Beneše na cokoliv doptávali. Pokud budete chtít využít tu možnost a položit dotaz, tak nejlépe využijte prosím Q&A tlačítko, prostřednictvím něho nám ten dotaz pošlete, my ho panu Benešovi, a stejně tak to platí pro všechny další speakery, položíme. Já sám jeden dotaz mám taky, tak jestli s ním mohu začít. Pane Beneši, vy jste zmiňoval, že takhle Skanska stavěla a dneska už takhle nestaví, když jste nám ukazoval ty dva vybetonované obrázky. Jak je to tak dlouho, co tedy takové projekty už se ve Skanska realitách nedělají? To je dobrý dotaz. Myslím, že posledních
My jsme zhruba okolo 2000 roku 14. 2014 jsme si začali uvědomovat, že to, aby ty naše projekty byly udržitelné, aby jsme je realizovali v nějakém udržitelném formátu a standardu, že je potřeba to začít řešit. A bude to těch 7 let zpátky, takže ono to má samozřejmě nějaký náběh. My jsme tady 10 let předtím pořád řešili bezpečnost na projektech, aby tam docházelo co nejméně úrazům, a trošku jsme na tady tu udržitelnost zapomínali. A v posledních pár letech se nám to povedlo trošku změnit internetem mindset, což je extrémně důležitý, aby celé vedení společnosti prostě vidělo ten stejný cíl a vidělo, že to, že když budeme stavět udržitelně, tak to má přínos nejenom pro nás, ale pro celou společnost. Takže řekl bych, ono to trvá, jak jsem říkal, ten development trvá pár let, takže když ve 2014 si uvědomíme, že chceme stavět udržitelně, tak ve 2015 nejsou projekty, které by už tak vypadaly, ale myslím, že ty projekty, které jsme uváděli na trh v posledních 3 letech, tak už spoustu těch prvků udržitelnosti nesou a nebojíme se pod ně podepsat. Moc děkuju. A ještě navazující otázka, teď vidím, že přišel nějaký dotaz. Aha, tak ten můžeme položit i zakrátko. Já jsem chtěl ještě navázat dotazem, jak moc cítíte, nebo jak dlouho už tenhle trend pociťujete ve světě? Jestli to je tak, že třeba Česká republika, respektive české stavitelství, zaostává za světem, a pokud, tak třeba o kolik let? My se ve Skance hodně srovnáváme právě se Skandinávií, protože ten vliv naší mateřské společnosti je poměrně zásadní a tam určitě jsme pozadu. Nedokážu to kvantifikovat do let, ale řekl bych, že prostě oni nám třeba zhruba od těch nějakých 10 let, plácnu, o 10 let nám trošku ujíždějí a jsem rád, že je to nejenom Skanska, ale i další společnosti na rezidenčním trhu, které se nyní snaží trošku zrychlit a ta udržitelná řešení do projektů implementovat. Takže myslím, že jsme na dobré cestě, ale je potřeba v tom vytrvat a rozšiřovat tady ta řešení plošně přes celý trh, nejenom aby to byly nějaké náhodné výjevy v určitých částech, ale musí to být plošně pro celý trh. Díky. Mám tu jeden poměrně konkrétní dotaz z publika. Zdali si Skanska počítá uhlíkovou stopu u svých projektů, dělá si life cycle assessment, a jaký software k těmto výpočtům případně využíváte a jak tyto výsledky prezentujete? Myslím, že se tady krásně ukazuje, že dnešek je opravdu pro developery zaměřený na development, takže to může skutečně zajímat i nějaké odborníky. Děkuji za dotaz. Uhlíkovou stopu počítáme, LSI analýzy zpracováme pro všechny naše projekty. Detaily toho, jaký softwary používáme, vám řekl spíš kolega, ale myslím, že my používáme OneClick na zpracování LSI analýz a vyhodnocení CO2 stopy v rámci nich. A díky tomu, že už na začátku těch projektů si právě LSI zpracováváme, tak víme, jakým způsobem potom, nebo na co se zaměřit, aby jsme tu uhlíkovou stopu v rámci nich redukovali. To znamená, máme zpracovaný teď katalog všech možných řešení, jak uhlíkovou stopu redukovat. Máme kvantifikováno, co to znamená z pohledu úspory té uhlíkové stopy, a teď k tomu aktuálně ještě dopracováváme, co to znamená z pohledu nákladů, protože každá tato úspora uhlíku samozřejmě, nebo často sebou nese nějaký investiční výdaj. A my pořád musíme balancovat na hraně, nebo respektive udržet ten projekt pořád ekonomicky v černých kladných číslech, tak aby to fungovalo. To znamená, udržitelná řešení jsou určitě fajn, ale musí i pro nás dávat nějaký ekonomický smysl. Rozumíme. A teď na závěr vašeho vstupu do Bold Future ještě jeden obecnější dotaz. Jsem zvědav, jak se s ním jako člověk, který má na starosti strategii a akvizice realit, vypořádáte. Možná třeba to bude k zamyšlení jenom. Kam zmizely ve stavitelství barvy?
kam zmizely ve stavitelství barvy, jsme dostali dotaz z publika. Úplně nevím, jak na to zareagovat, pokud je myšleno z pohledu architektury. Čekal bych, že ano. Já doufám, že se tam ty barvy pomalu vracejí a když se kouknete, trošku přihřeju si naši poličičku, ale na stránky Skanská reality a na projekty, které aktuálně máme v prodeji a budeme mít ve výstavbě, tak vnímám, že se tam ty barvy vracejí. A to jak v rámci těch budov samotných, tak i v rámci toho veřejného prostoru, kdy minimálně se tam vrací hodně zelené, což je vždycky fajn. To bylo patrné i z těch obrázků, které jste nám promítal. Tak moc děkujeme, pane Beneši, děkujeme za váš příspěvek na Bold Future. Taky děkuji za pozvání, pěkný den. A teď ještě připraven pan Ondřej Mařík, což je bankovní poradce pro financování udržitelného developmentu z Komerční banky. Vítejte na naší konferenci, dobrý den. Dobrý den, zdravím vás, jenom pro jistotu jsem slyšet. Jste slyšet výborně, máte-li prezentaci, můžeme vyzkoušet, jestli budete sdílet nějaké slajdy. Perfektní, prezentaci mám, jen jsem domluvený s kolegy z organizačního týmu, že ji promítnou za mě. Tak výborně, technickým problémům, tak už se to... To nevadí. Už se to děje, výborně. Pane Maříku, vítejte na Bold Future, máte slovo. Děkuji, pojďme rovnou na to, uvědomuji si, že toho času není moc, nechci to zároveň zdržovat a tak vezmu to spíš z rychlíku a nechám to na závěrečnou diskuzi, minimálně tu teorii. Jenom pro představení, moje jméno Ondřej Mařík, jak už zaznělo, v bance se zabývám finančními nástroji, dotační podporu, vlastně všeho, co se týká veřejné podpory obecně a mimo tohleto téma samozřejmě rozjíždíme i v bance nějaký témata udržitelnosti v rámci nějakých našich dceřiných společností, ale i banky a skupiny Societe Generale jako celek, takže se věnuji i těmto aktivitám a budování nových produktů a strategii v rámci udržitelnosti jako kompletně. Pojďme tedy na to, směle do toho, hned první slide, nějaká udržitelnost a role bank je... Je to poměrně jednoduché téma. Udržitelnosti se jako banky nebo minimálně Komerční banka věnujeme dlouhodobě. Je to součástí naší strategie, dlouhodobé strategie. Každopádně v poslední době je ten tlak na tu udržitelnost nebo to téma udržitelnosti se přesouvá z takový té filantropie a takový ty teorie do praxe a my jako banka si to uvědomujeme a nechceme stát v opodál a jenom přijímat nějaké legislativní návrhy nebo pasivně se účastnit nějakého tady toho transformačního procesu směrem k udržitelné ekonomice. Uvědomujeme si naší roli banky. Ta banka i obecně má poměrně významnou roli v celé ekonomice. Finanční sektor obecně má velkou roli v ekonomice. Multiplikační efekt našich zdrojů, našich financí, který poskytujeme našim klientům, je ohromný. A proto chceme být aktivně u zrodu té udržitelnosti, chceme pomáhat vzniku těch udržitelných projektů a chceme se i jako sami jako banka se chceme chovat udržitelně. Chceme náš provoz, ať už naše budovy nebo naší flotilu automobilovou, chceme být CO2 neutrální, takže těmito prvky se řídíme, postupujeme v souladu s udržitelností jako banky a v poslední době, nebo teďko nedávné době, vznikl takový bezprecedentní krok, velký formální, ale i praktický krok, kdy se banky sdružily v rámci ČBA a podepsali memorandum pro udržitelné financování, kdy se vlastně přihlásili k dodržování udržitelných hodnot a prosazování těch udržitelných hodnot na tom trhu. Samozřejmě jako v tom svém podnikání jako banky v maximální možné míře respektujeme ty požadavky na ochranu životního prostředí a tohle z toho memorandum má klientům ukázat, že jsme tady, že si uvědomujeme složitost té udržitelnosti a tu vlastně novost, použiju slovo novost, a chceme být součástí toho a aktivně těm klientům pomáhat s těmi projekty. Já požádám kolegyni, já už jsem přeskočil o dva slajdy dál, teď jsem na slajdu financování, ještě o jeden slajd dál, perfektní. Tak super, financování. Říkal jsem, nechceme být jenom pasivní účastníky.
ta udržitelnost je poměrně, nebo je to dlouhodobý téma, ale v poslední době začíná být protlačovaný a pro spoustu subjektů to může být nový téma. My to udržitelnost je tlačená buď to zhora formou legislativy, anebo naopak ze spoda formou nějaký dotační podpory nebo nějaký podpory obecně vzniku těch projektů. Teď se pojďme bavit teda o tom financování. Ochrany životního prostředí a maximální šetrnost při zacházení se všemi jeho složkami je důležitou součástí provozního života a i podnikání bank, což si samozřejmě jako uvědomujeme. Naší snahou je tomu jít maximálně naproti, například utlumováním financování těžby z fosilních paliv, dekarbonizací ekonomiky, což je jako vlastně první krok, je to nějaký velký začátek, kdy my jako například my jako komerční banka odstupujeme od financování subjektů, který mají víc než poloviční zisk z těch fosilních paliv, například jako uhelné elektrárny, ale i teplárny. Je to naše nějaká interní aktivita, ale samozřejmě jsme součástí nějaký celoevropské nebo celosvětové skupiny Societe Generale, což je ohromná skupina a přejímáme i nějaké její prvky a nějaké její strategie směrem k té udržitelnosti. Jak už jsem říkal, chápeme jako banka, že to není jednoduché a ze dne na den se určitě ta změna směrem k udržitelnosti nestane. Takže například chceme být u vzniku těch projektů nebo chceme minimálně dopomáhat té transformaci té ekonomiky směrem k udržitelnosti. Takže určitě to není tak, že řekneme ze dne na den nefinancujeme teplárny, které využívají fosilní paliva, ale pojďme se bavit o tom, jak nastavit tu strategii vaší, myslím tím klienta, od odchodu od fosilních paliv, jak pomoct vzniku těch projektů, jak do pomoc našimi finančními, pardon, vypadlo mi slovo, jak prostě pomoc našim financováním zrodu těch projektů nebo přerodu toho stylu podnikání a odklonu od těch fosilních paliv, prostě dekarbonizaci a nějakou CO2 neutralitu těch subjektů. Tomu by měla dopomáhat i Evropská unie v rámci z nějakého víceletého finančního rámce a přidružených operačních programů. Je to opět bezprecedentní krok, je to nejvyšší podpora v historii Evropské unie. Takže ty peníze, které směřují z Evropské unie směrem do České republiky, jsou ohromné. Konkrétně je to finanční rámec na další 7 letku, 21 až 27 je to 950 miliard korun, což je skoro bilion korun. Je to ohromná částka, kdy 30, 40, možná i víc procent bude právě směrem do těch projektů, které mají pozitivní vliv na životní prostředí a pomáhají té udržitelnosti. Takže je tady ohromná šance ty peníze využít, pokud se správně zacílí a pokud vzniknou právě ty projekty, které mají vliv na pozitivní vliv na, a dopad na životní prostředí. Mimo ten finanční, víceletý finanční rámec, tady jsou i nějaké další programy, například Next Generation EU, v rámci kterého jsou programy React EU, plán obnovy, ale i Fond spravedlivé transformace právě pro uhelné regiony. A v rámci tohohle programu je to opět skoro 250 milionů korun v rámci EU a velká část těch peněz půjde i do České republiky. Takže ten potenciál pro vznik těch projektů je ohromný. Není to jenom o soukromém kapitálu, ale Evropská unie, potažmo národní státy se snaží pomáhat vzniku těch projektů. My si to uvědomujeme a i naše prostředky a naše nějaké produkty se snažíme směrovat s tímto směrem a snažíme se být nápomocným klientům, aby mohli využít právě těch prostředků, které se sem v následujících letech valí a měli by dopomoct vzniku těch projektů. Můžeme zvolit na další slide. Tak, o memorandu České bankovní asociace pro udržitelné financování jsem už mluvil. Je to bezprecedentní krok, je to velký krok, a když se banky zavázaly společně postupovat, a nejen formálně, ale i prakticky postupovat společně a dodržovat nějaké principy udržitelných financí,
Je to za prvý samozřejmě o tom, jak budeme spolupracovat s těmi institucemi, nejen s veřejnou správou, ale i s mezinárodními institucemi na národní úrovni a právě i třeba s Evropskou komisí, s Evropskou investiční bankou, protože v rámci těch peněz, které jsem zmiňoval na předchozím slajdu, nejsou jenom nevratné dotační granty, ale jsou tam v rámci toho i finanční nástroje, takže ta role těch bank je v tom financování nezastupitelná a jsme součástí toho procesu, té transformace a uvědomuje se právě Evropská komise a ty peníze, které sem putují, nejsou jenom, jak jsem říkal, jenom dotace, ale i finanční nástroje, který se koordinují právě ve spolupráci s komerčními bankami. Jak jsem říkal, buď to je to, nechceme být jenom nějakým jako formálním sdružením, nějakým podpisem memoranda se tvářit, že něco plníme, ale chceme jako opravdu aktivně pomáhat našim klientům, jejich dodavatelům, ale i našim dodavatelům a dalším partnerům, včetně našich akcionářů a dávat najevo, že si uvědomujeme tu naši roli, že chceme pomáhat těm udržitelným financím a není to jenom hlásáním do světa, pojďte tvořit ty projekty udržitelný, ale začínáme samozřejmě u sebe. Jak už jsem několikrát zmínil, jako uvědomujeme si, že se to nestane přes noc, že to je velký téma, je finančně náročný toto téma, nebo přerod a transformace ekonomiky je finančně náročná, časově náročná, kapacitně náročná, nestane se to přes noc. My tedy chceme pomáhat, ale zároveň začínáme u sebe. Takže to už jsem, myslím, taky zmiňoval. Snažíme se prostě být maximálně neutrální směrem CO2 a do roku 2030 jako komerční banka chceme náš provoz mít kompletně neutrální z pohledu CO2. Pojďme teďko více do praxe, což je na dalším slajdu, poprosím, až tak super, ESG financování v praxi, takže já přejdu rovnou k tomu dalšímu slajdu. My jako banky samozřejmě nabízíme financování, což je známá věc, už je několik stovek let, je to náš core business, ale jak jsem říkal, v tom udržitelném financování a vzniku těch udržitelných investic nechceme stát opodál a jenom dávat a uvěrovat udržitelné projekty. Uvědomuji se, že to je složitý téma, že ty projekty jsou nový pro jak pro developery ve stavebnictví, ale tak i pro ty běžný občany, například na bydlení. A proto se snažíme jako zacílit naše finanční produkty a nástroje tímto směrem a chceme jít o krok dál, ne až dávat na vznik těch projektů úvěry a další produkty naše. Chceme jít o krok dál, o krok blíž tomu klientovi a chceme už být u vzniku těch projektů, chceme pomáhat vzniku těch projektů, chceme být nápomocní u toho a vytvořit nějaký due diligence, nějaký poradenství a na to navázat další produkty v oblasti zelených financí. Pro příklad zmíním, teď vznikají zelený dluhopisy a hypotéky nebo půjčky přispívající k dosažení udržitelnosti. A určitě je to jenom začátek, určitě budou vznikat i další produkty a další produkty. My samozřejmě v rámci toho memoranda je jedno i z věcí a ale není to jenom tím memorandem, je to i nějakým naším postavením v rámci skupiny a v rámci EU. Posuzujeme vazby mezi naším úvěrovým portfoliem a tím, kolik těch úvěrů v tom portfoliu přispívá právě k udržitelnosti. Takže jaký je poměr našich investic nebo našich financovaných projektů směrem k našemu portfoliu a to reportujeme dál, aby jsme jako národní ekonomika, ale i EU dosáhli nějakých našich stanovených cílů v oblasti udržitelnosti. Chceme být maximálně transparentní, což opět vychází i z toho memoranda České bankovní asociace a chceme zvyšovat naši transparentnost, chceme reportovat ty naše úvěrové portfolia a není to nějaký nařízení, je to na naší dobrovolné bázi a chceme prostě jít maximálně naproti tomuto tématu. Můžu ještě o slide dál poprosit, perfektní, jak jsem říkal, ty produkty nový vznikají někde pomaleji, někde rychleji, ale
posledním, řekl bych, roce před vlastně vznikem koronavirové krize se to téma udržitelnosti ještě mnohem více akcelerovalo. A tady na tom slajdu můžete vidět, že my jako komerční banka jsme lídry na trhu v udržitelném financování a v tvorbě těch produktů v rámci udržitelného financování a chceme opravdu aktivně pomáhat a tvořit ty projekty. Snažíme se vytvořit nějaký ucelený systém vlastně poradenství, být ve všech těch fázích nebo cyklech toho projektu, už od té myšlenky, tak samozřejmě přes nějaký to projektování, tvorbu a realizaci a potom samozřejmě i financování toho projektu. Tady vidíte, že vlastně žádná z bank v současné chvíli nenabízí veškeré ty produkty v rámci toho svého portfolia, v rámci udržitelnosti, ale jak vidíte, snažíme se jako komerční banka být opravdu jako aktivní a lídrem v této oblasti a přicházíme prakticky neustále s novými produkty a myslím si, že jsme jenom na začátku, že je obrovský potenciál v této oblasti na vznik třeba i úplně nových produktů, které jsou můžeme vycházet ze zkušeností ze západu, za kterým, jak říkal můj předřečník, jsme zhruba 5-10 let v této oblasti, ale máme i vlastní iniciativy, máme i nějaké vlastní aktivity a v rámci specifické oblasti České republiky můžeme vytvářet i úplně nové produkty a nové poradenství a zaměřit se na nové zdroje. Ta ekonomika má nějaké svoje specifika a tomu chceme jít právě naproti a vytvářet ty naše produkty i s tímto směrem. Tak, perfektní. Tenhle ten slide je tady spíše pro zajímavost, jaká je časová posloupnost, kdy jsme teď někdy v roce 2021, kdy Evropská komise navrhla nějaký nový cíl redukce skleníkových plynů. Celý tohle to vlastně má směřovat k uhlíkové neutralitě Evropské unie, která je teď aktuálně predikovaná v roce 2050, nebo všechny ty aktivity k tomu směřují. Různě se to samozřejmě mění v rámci nějakých legislativních změn. Třeba zrovna i ta koronavá krize může mít nějaký nebo může přinést nějaké prodlevy do té časové posloupnosti. Každopádně ten výsledek je jasný. Uhlíková neutralita v rámci EU a my jako banky s našimi zdroji chceme být u toho, chceme tomu pomáhat a nejen my jako banka být uhlíkově neutrální, ale pomáhat našim klientům, aby jejich podnikání bylo uhlíkově neutrální. Tak poprosím, tak poslední slide. Tady bych s dovolením přihřál trošku polívčičku právě komerční bance. Tohleto je nějaká aktivita, která právě vzniká, nebo kterou právě chceme přispět k těm udržitelným financováním v praxi. Je to za prvý tým KB EU Point, který se věnuje veškerý veřejný podpoře, o který jsem mluvil na začátku. A ta podpora není jenom víceletý finanční rámec, ale například i modernizační fond, který je navázaný nebo který je financovaný z emisních povolenek, jak určitě víte. A právě cena emisních povolenek roste, čímž roste i alokace toho modernizačního fondu, objem toho modernizačního fondu. A ty peníze pro udržitelné projekty vypadá, že budou čím dál, že jich bude čím dál tím víc a ne naopak. My chceme samozřejmě využít této situace a chceme pomáhat těm klientům nejenom vzniku těch projektů, ale samozřejmě i zaplacení těch projektů. Uvědomím si, že to je jako nějaká nová oblast a jak jsem říkal, není to jenom, nebo už to není jenom o té filantropii, ale vstupuje to do nějakého business modelu nejen banky, ale do business modelu i těch našich klientů. A oni si samozřejmě nebo uvažují ekonomicky, potřebují, aby ty projekty byly návratné, nejenom aby byly udržitelné, aby měly pozitivní dopad na životní prostředí, ale aby byly ekonomicky návratné. A k tomu právě má pomoc ta dotační podpora, finanční nástroje, což je poměrně administrativně složitý mechanismus. My jako KB EU Point poskytujeme tyhle služby a jsme schopni pomoct jak developerům získat nějaký finanční prostředky, ale
i dotační podporu nebo využít finanční nástroje pro stavbu těch objektů, tak samozřejmě i uživatelům těch objektů. Jako KB Advisory, což je dceřiná, nově založená dceřiná společnost Komerční banky, vlastně slučuje všechny činnosti, které můžou mít co dočinění s tou udržitelností, je od energetického managementu, ale i přes nějakou cirkulární ekonomiku, odpadové hospodářství a tyhle všechny témata. Snažíme se združovat to know-how v rámci téhle dceřiné společnosti a opět vytvořit nějaký ucelený poradenství a být už u vzniku těch projektů, být vlastně u prvního okamžiku, kdy se o tom projektu uvažuje a být v roli nějakého partnera těm subjektům a nejenom financující institucí. Zmíním velký téma energetický management. My jsme jako Komerční banka první bankou na trhu, která v rámci skupiny nebo v rámci Komerční banky máme energetický specialisty, nejenom odborníky na financování energetických projektů nebo energetických úsporných projektů, ale opravdu energetický specialisty, který jsou schopní tvořit nějaký energetický audity nebo energetický posudky těch konkrétních investic, jsou schopní dávat návrhy těch energetických úspor. Vlastně to souzní s tím, že chceme být u vzniku těch projektů, chceme vlastně přispívat našim know-how do toho projektování těch projektů, proto ten náš energetický management, který poskytujeme, je tímhle s tím směrem. Zpracováváme nebo jsme schopni zpracovat i nějaký energetický koncepce měst a obcí. Není to jenom ten soukromý sektor, ale samozřejmě nedílnou součástí tématu udržitelnosti je i veřejný sektor. Takže energetický management, velký téma, který jsme implementovali do Komerční banky a jsme schopni tyto služby poskytovat. Další téma veřejné zakázky, což se může zdát, že s tím nesouvisí. Každopádně téma udržitelnosti a cirkulární ekonomiky se propisuje i do veřejných zakázek. Spousta subjektů, kteří právě tvoří udržitelné projekty nebo kteří realizují udržitelné projekty, tak v rámci výběrového řízení vyhlašují veřejné zakázky a i nedílnou součástí těch hodnotících kritérií nebo vůbec způsobilosti to potenciálních dodavatelů je, aby byli udržitelní, aby měli nějaké svoje standardy a nějaké svoje strategie, koncepce udržitelnosti. A my pomáháme právě subjektům při realizaci těchto veřejných zakázek, těchto zelených veřejných zakázek. Poskytujeme vlastně poradenství nejenom pro zadavatele těch veřejných zakázek, ale i pro ty potenciální dodavatele, kteří by se chtěli přihlásit do takovýchto veřejných zakázek. Jak už jsem zmiňoval, teď jsme ve fázi nějakého pilotování, kdy pilotujeme projekt poradenství v oblasti odpadového hospodářství a vodních auditů, což je velký téma právě udržitelnosti, využívání nějakého odpadu, nebo co může být pro jednoho odpad, nemusí být pro druhý subjekt odpad. A vodní audity, to je jasný, využívání šedých vod, ale už se to souvisí právě i s těma koncepcema pro města a obce, nějaký plány povodňového hospodářství, vodního hospodářství, ale i protipovodňových opatření. A o dotačním poradenství, to už jsem mluvil. Tak jo, na závěr jenom zmíním, já jsem teda, se přiznám, nedal jsem kontakt, ale určitě organizační tým kontakty předá, tak pokud cokoliv vás bude zajímat, jakýkoliv dotazy k tomu budete mít doplňující, nemájte se na mě teď během diskuze, ale i případně později obrátit. Děkujeme, pane Maříku. My jsme původně panu Maříkovi vyhradili trochu kratší čas, ale rozhodně jsme teď do toho tématu nechtěli vstupovat, protože si asi všichni uvědomujeme, jak podstatné to financování je. Zároveň už teď musíme dát slovo dalším řečníkům. Pane Maříku, když budete tak laskaví a třeba nějaké dotazy, které přijdou, odpovíte buď to písemně, tedy do toho Q&A, anebo třeba potom offline, nevím, prostřednictvím e-mailu a tak budeme moc vděční. Za dnešní vstup vám moc děkujeme. Určitě taky děkuji. Krásný den. Jan Schritter,
tedy garant rozvojových projektů ve Frank Bold Energy, už si chystá svou prezentaci. Honza promluví o transformaci energetiky. Máš slovo, vítej na Bold Future. Děkuji, dobrý den, děkuji za pozvání. A jenom kontrolně jsem slyšet, prezentace je vidět? Všechno funguje. Tak já moc děkuji i teda předřečníkům, já se pokusím to tak nějak jako poskládat dohromady a zhrnout to téma, proč tady vlastně jsme a trošku to posunout možná i o něco praktičtěji k tomu developmentu. Pavel Franz hovořil o tom, že jsme svědky nějakého trendu, který se už developmentu dotýká a bude se dotýkat čím dál víc. A tedy trendu k nějakým, řekněme, zeleným nebo udržitelným řešením. Já si myslím, že tak, jak to Pavel zanoval, se k tomu v podstatě přidám, že těch důvodů je několik. A hned na prvním místě bych chtěl uvést nějaké hodnotové hledisko, protože si nemyslím, že ten trend developmentu je daný jenom, řekněme, regulací nebo finančními možnostmi, ale jak vás doufám později přesvědčí třeba Tomáš Verbický, nebo jak jsme ji slyšeli od pana Beneše ze Skansky, tak developeri sami začínají uvědomovat svoji odpovědnost, kterou vůči nám všem vlastně tou svojí činností mají a vytvářejí. A myslím si, že modrozelený development často vychází, nebo a bude častěji u některých developerů vychází i z vnitřní motivace prostě dělat ty věci udržitelně a správně. A dál bych ještě k tomu dodal, že jako to, co tu motivaci posiluje, je samozřejmě i fakt, že řada těch projektů čím dál víc může připomínat vesmírné lodě z hlediska jako složitosti technologických řešení a řekněme náročnosti provozu, tak aby se dosahovalo těch výsledků, které při tom plánování toho projektu byly zamýšlené. A což nějak posiluje a bude posilovat snahu developerů zůstávat v tom území a nějakým způsobem dál pečovat vlastně o ten svůj výtvor, tak aby plnil ten účel, se kterým byl navržen, kterým byl prodán. Protože pokud se developmentu věnujete, tak víte, že pokud předáte například rezidenční budovu sdružení vlastníků a je tam, jsou tam poměrně složité jako technologie, o které se musí pečovat, vyhodnocovat a podobně, tak ten potenciál často se může promrhat. Padlo tady v předchozí prezentaci něco o trendu nájemního bydlení a vlastně budování portfolio nájemních bytů a tak podobně. Takže zhrnuli to vnitřní motivace dělat ty věci udržitelně plus trend více zůstávat v tom území po té, co ten projekt dokončím, to znamená ten odklon od toho klasického rychle najít, vydevelopovat a prodat a jít jakoby o dům dál, ale prostě zůstat v tom místě a nějakým způsobem dál to místo obhospodařovávat ideálně samozřejmě s nějakou ekonomikou. Do toho je tady ten vnější tlak, o kterém mluvil taky Pavel, to znamená nějaká regulace výstavby a přísňování standardů ve výstavbě obecně. Všechno je to navázáno na samozřejmě klimatické závazky a převážně evropskou legislativu, o které hovořil pan Mařík a byl tam jako krásně ukázaný ten proces vlastně toho utahování šroubů legislativního, který nás čeká směrem k tomu cílovému roku. A další věc je, že i ta role těch konečných uživatelů těch budov se již mění a měnit se bude. Ty koneční, ať už to budou firmy, podnikatelé nebo prostě vlastníci bytů, tak jejich požadavky se budou měnit a zároveň se objevují nové příležitosti související právě s energetickou legislativou, kdy vlastně k těm konečným uživatelům těch budov se otvírá možnost stát se takzvanými aktivními zákazníky, jinými slovy, účastnit se vlastně jednoho z těch významných provozních toků, který u těch budov je, což je ten tok, který se týká energie a energetiky, a být jako podílet se vlastně na té energetice i ekonomicky z pozice například výrobce nebo v vozovkách distributora. A ten klasický model, kdy ten zákazník je vlastně peněženka pro jasně rozsegmentovaný energetický trh v podobě distributora a obchodníka s energií, tak se jako, nebo výrobce, tak se jako výrazně bude měnit s tou legislativou a ty možnosti se v tomto budou otvírat.
Já jsem tady uvedl pár příkladů už jako těch stávajících, řekněme, regulatorních věcí a jistě byste jako přišli na další, které se týkají třeba nového developmentu, to znamená vlastně zavádění nějakých marek, to znamená sledování, řízení, vyhodnocování a aktivní řízení energetického managementu v budovách pro určité typy budov, budování energetické infrastruktury a tak podobně. Určitě bych rád zmínil zpřísnit se požadavky na budovy obecně ve smyslu energetickém, to znamená, dá se říci, že řekněme v nejbližších letech to, že při výstavbě nového developerského projektu budete muset nějakým způsobem řešit obnovitelný zdroj a jeho integraci do toho projektu a jeho provoz je víceméně jistota a stane se to prostě běžnou součástí těch developerských projektů, což bude vytvářet řadu jako praktických problémů, otázek, ale i příležitost, protože když se podíváte na to, jak se měnila třeba trh čistě s fotovoltaickými panely, které po nárůstu toho trhu před těmi zhruba 10 lety padaly v ceně, samozřejmě díky Číně jako velmi raketově, tak to samé nás asi čeká u nových technologií zaměřených na akumulaci elektřiny, ať už se to bude jednat baterek nebo různých konverzí jakoby elektřiny do něčeho. Takže je to jako situace, kdy developeri budou tlačeni do toho, aby řešili energetiku aktivně v projektech, aby tam vytvářeli zdroje elektřiny, tepla a podobně. A nějakým způsobem si s tím pak jako poradili ve vztahu k těm koncovým uživatelům a těm spotřebitelům. Do toho nám běží teďka nějaký proces transformace energetického trhu jako celku, o kterém hovořil i Pavel Franz v souvislosti s takzvaným energetickým zimním energetickým balíčkem. To, co asi je pro to dnešní téma důležité, je, že v zásadě vzniká úplně nová kategorie účastníků toho energetického trhu, což takzvaní samospotřebitelé, což je kategorie, která kombinuje vlastně osobu, která zároveň vyrábí a zároveň spotřebovává elektřinu, umožňuje těmto osobám se různým způsobem jako agregovat, integrovat a aktivně působit na energetickém trhu, ať už na úrovni distribuce elektřiny, případně prodeje elektřiny, obchodu s elektřinou a podobně. Zatím v této situaci nejsme, ale do budoucna se dá počítat s tím, že například lidé, kteří budou provozovat vlastní elektrárnu na bytovém domě, se budou moci z nějakých podmínek mnohem jako jednodušeji a aktivně zapojovat do toho energetického trhu, ať už tou formou, že si budou sami elektřinu nakupovat, sami tu svoji vyrobenou elektřinu distribuovat mezi sebou, případně někomu dalšímu, a eventuálně se budou spojovat s jinými tvořenými komunitami, případně jednotlivci a vytvářet vlastně takové malé energetické společnosti, které budou orientovány směrem dovnitř, to znamená ke svým členům a zajišťování jejich energetických potřeb. To není nějaká jako obecná vize, to je legislativa, která počítá s tím, bohužel už Česká republika je v tomhle opět tradičně trošku v závěsu, ale počítá s tím, že právě tito aktivní spotřebitelé by měli mít řadu z těchto práv, o kterých jsem teďka hovořil, měli by mít zjednodušený, jinými slovy řečeno privilegovaný přístup na energetické trhy a měli by mít možnost vlastně se tak tímto způsobem jaksi vymknout z toho tradičního modelu, mám smlouvu prostě o združených dodávkách s nějakou velkou nebo malou energetickou společností. Takže to tradiční rozpracování trhu se také bude měnit. Vzniká tím nějaký potenciál a je samozřejmě potom na těch samotných lidech, ale i na těch developerech, jak ten potenciál uchopí od začátku toho projektu. Do toho byla tady řeč o dotačních příležitostech. Já to nebudu opakovat, že tady padlo dvakrát, mluvil o tom pan Mařík o těch číslech. Pro ať už rezidenční development i komerční development se otevírá a bude otevírat řada dotačních příležitostí právě na výstavbu zdrojů, řešení energetického managementu, úspor a tak podobně. Aktuálně jsme hovořili o modernizačním fondu, který rezidenční výstavbu v tom prvním kole výzvy bohužel nechal trochu stranou, ale s příslibem toho, že
v připravovaných programech později v tomto roce nebo v příštím roce se ty možnosti otevřou. Takže těch možností je řada, určitě se vyplatí to sledovat, ten absorpční potenciál u všech těchto finančních nástrojů je poměrně velký, byť tam samozřejmě tradičně probíhá parcelace jako ve směru připraveným a podobně, ale těch prostředků je relativně dost a pokud připravujete developerský projekt, tak v rámci řešení energetiky toho projektu ten pilíř toho dotačního financování je určitě zajímavý a je dobré se na ně podívat. Tak to je nějaký, řekněme, jako obecný rámec, který jsem tomu chtěl dát. Tady jsem se ho pokusil shrnout, to znamená, pokud to zopakuju, developerské projekty nejenže jako díky vlastní motivaci, ale vlastně i budou muset stále větším rozsahu počítat s využitím obnovitelných zdrojů v rámci přípravy a výstavby toho projektu a následného provozu. Takže vlastně s každým novým developerským projektem, ať už bude rezidenční, případně podnikatelský, tak vám bude vznikat nějaká v uvozovkách mikrosíť, nebo vlastně takový jako malá česká energetická republika, zmenšená na úroveň konkrétního projektu, kde je nějaký potenciál ten zdroj provozovat ve vztahu k těm uživatelům a účastníkům té sítě a nějakým způsobem z toho dále jako profitovat, spravovat to. S tím souvisí to, že určitě bude se zvyšovat zájem o služby, které budou právě zaměřené na využití toho maximálního technického potenciálu v těch developerských projektech. To znamená, co největší zdroje, tak aby to dávalo ekonomický smysl, co nejjednodušší jako obsluha a správa, vyúčtovávání a tak podobně v rámci té komunity, která tím bude vznikat. Toto všechno bude podpořeno posilováním role těch jednotlivých koncových uživatelů, to jsou ti privilegovaní účastníci, o kterých jsem hovořil. Doufáme, že jako v horizontu několika let v souvislosti s přípravou nového energetického zákona, s reformou distribučního tarifu, tak budou jasněji popsané ty možnosti. No a co bych ale chtěl říct, je, že už nyní, pokud jste developer, tak ta energetika na tom projektu může za určité okolnosti být jako velmi zajímavou příležitostí v pozovkách investiční, k tomu se ještě vrátím v těch dalších slidech. A má smysl se jí věnovat, a to i v souvislosti s tím, že se otevírají ty nejrůznější možné dotační příležitosti, které jako při správném uchopení vám můžou pomoci s tou realizací toho projektu a hlavně teda s využitím nějakého fakt jako technického potenciálu té budovy ve vztahu k obnovitelným zdrojům, nikoliv pouze jakoby ke splnění těch ostrých podmínek za co nejmenších nákladů. Tak, pokud se týká současné situace, já si vezmu tady modelově příklad, který je asi jako nejběžnější a nejjednodušeji aplikovatelný a řekněme nějaký model výstavby rezidenční budovy nebo čtvrti, která počítá s využitím obnovitelného zdroje, převážně se bude jednat o fotovoltaickou elektrárnu samozřejmě, tak ta aktuální legislativa, obzvlášť pokud se jedná o rezidenční projekty, tak není příliš příznivá pro ten pohled jako technický, jak maximálně využít ten potenciál toho zdroje. Protože prostě platí to, že v případě, že máte zdroj připojený do nějakého odběrného místa, tak v momentě, kdy přetékáte s tou elektřinou za to odběrné místo, tak nemůžete bez toho, aniž byste byli držitelem licence na obchod s elektřinou, a případně licence na distribuci s elektřinou, tuto elektřinu prodat do nějakého dalšího odběrného místa, což samozřejmě tu koncovou cenu elektřiny vyprodukované z fotovoltaické elektrárny výrazně snižuje pro toho výrobce a tudíž se ty elektrárny většinou designují tak, aby odpovídaly spotřebě v tom daném odběrném místě. Když si to promítnete na rezidenční budovu nebo rezidenční čtvrť, tak je to samozřejmě promrhaný potenciál, protože spotřeba jednoho odběrného místa, byť by se jednalo třeba o společnou kotelnu, tak bude výrazně menší než spotřeba celé té lokality, která i tak je vlastně jako fyzicky propojená a mohla by tu elektřinu využívat. Ty role jsou tedy dneska jasně rozděleny na distributora, zákazníka, obchodníka s elektřinou a výrobce a překročit tyhle ty hranice je relativně složité. V zásadě je to možné jen dvěma způsoby, buď administrativně, že se vlastně jako stanete vším obchodníkem i distributorem
a výrobcem. Eventuálně zákon počítá s variantou, že v případě, že nepřekračujete to odběrné místo a máte v něm integrovaný zdroj, tak můžete provést dodávku té elektřiny bez vlastně držení licence na obchod s elektřinou a bez účtování distribučních poplatků. Říká se tomu takzvané přímé vedení. To znamená, to je takové hardwareové řešení, že vy si vlastně všechna ta odběrná místa spojíte do jednoho velkého odběrného místa, ať už na úrovni nějaké trafostanice, případně na úrovni sloučeného odběru na bytové domě. A vlastně potom, v momentě, kdy tam provozujete ten zdroj, tak můžete napřímo dodávat tu elektřinu všem těm účastníkům toho společného odběrného místa a nemusíte být držitelem licence na distribuci a nemusíte od lidí vybírat v úzovkách distribuční poplatky za tu přímou distribuci, čímž se ten prostor pro tu koncovou cenu elektřiny z té elektrárny. Nerad vstupuju, ale byť je to teď velmi zajímavé, tak potřebujeme dát prostor ještě dalším příspěvkům, tak prosím, jestli bys mohl směřovat. Takže co tím chci říct je, že z současných podmínek existuje způsob, jak si takovouto mikrosíť na developerském projektu, ideálně pokud dostavíte ze zelené louky, již vybudovat. Je trošku kostrbatý, ale v zásadě funkční, má nějaké nevýhody. Tou druhou možností, která je zajímavá pro řadu developerských projektů, je stát se prostě licencovaným distributorem, kdy se vlastně posunete na úroveň toho dřívějšího EONu, distribuce, případně ČES distribuce, pražské a tak dále. A vlastně stanete se správcem té sítě a těch jednotlivých odběrných míst. Tady je to zajímavé, protože vy v rámci tohoto máte určitou jako volnost nastavení distribučních tarifů. Do místé sítě můžete nějaké typy odběrů zvýhodňovat, znevýhodňovat a podobně. Ale to, co se jako často neví, že od určité velikosti těch projektů je samotná investice do vybudování té vlastní lokální distribuční soustavy nebo může být jako relativně finančně zajímavá, protože vy samozřejmě na jedné straně šetříte za ty standardní připojovací poplatky, které jsou na tom vysokém napětí nižší, a na druhé straně se potom stáváte příjemcem těch distribučních poplatků, což vytváří nějakou ekonomiku. Samozřejmě netýká se to malých projektů, řekněme, jsou to stovky odběrných míst a výše. V té prezentaci, kterou snad budete mít k dispozici, je potom vidět nějaký příklad, reálný příklad takto vybudované lokální distribuční soustavy s nějakou základní ekonomikou. Ten druhý příklad toho mikrogridu, řekněme hardwareového technického, je tam také uvedený příklad zase. Ten mikrogrid hardwareový je zajímavý v tom, že vám umožní skutečně maximálně využít potenciál toho instalovaného zdroje, což například ta LDS, ta lokální distribuční soustava, neumožňuje tak dobře. Tak, já ty příklady přeskočím a přejdu rovnou k tomu, co by mělo být tím hlavním sdělením. To znamená, hovořím-li teďka k developerům a třeba k developerům rezidenční výstavby, tak je dobré si uvědomit, že nový developerský projekt je vždycky nějakou příležitostí zamyslet se nad tím, jestli ta distribuce elektřiny a vůbec to energetické řešení není jako zajímavou investicí, ať už pro mě nebo pro někoho dalšího. Dá se to poměrně relativně jednoduše spočítat a je to takové cvičení, které vám odpoví na otázku, mám oslovit někoho, komu tu příležitost prodám, případně stojí mi to za to si to samostatně vybudovat a tak podobně. Což vám umožní nějakým způsobem snížit jako náklady na zjišťování projektu a může vám to ujemknout ten potenciál ve vztahu k tomu energetickému řešení. Ten jediný praktický model, jak nějaké větší míře v současné době integrovat ten zdroj do toho developerského projektu, je přes to slučování těch odběrů pod jedno odběrné místo, má to nějaké nevýhody, ale to, co nás určitě čeká, je jakoby otevření této možnosti. My samozřejmě se trošku obáváme, že v tom detailu, protože to bude hodně o nastavení distribučních poplatků a práv těch jednotlivých účastníků, může dojít k tomu, že ten prostor třeba nebude tak výhodný, ale v momentě, kdy držíte ten hardware, to znamená ty rozvody, trafostanici, případně ta jednotná odběrná místa, tak tu výhodu máte a můžete to dělat už v současné době. Takže ta základní poselství moje je, řešíte-li developerský projekt, jak si myslete na to, že ta energetika toho projektu, která je významnou součástí jako toho dalšího provazu a významnou investicí, není jenom o tom zažádat si o připojení, zaplatit poplatky a udělat elektroprojekt na rozvody, ale dá se uchopit jako vlastně investiční celek a může být
jako věcí, která vás pomůže udržet v tom území a za nějakých jako ekonomicky zajímavých podmínek, případně vám pomůže jakoby snížit náklady na ten development samotný a více integrovat to, ta řešení, o které nám tady jde, to znamená ta řešení udržitelná. Tak trošku jsem to zrychlil, tak pokud budou dotazy, tak je rád zodpovědět. Díky moc, děkujeme za velmi zajímavý a podnětný příspěvek Jan Schritter, tolik Jan Schritter z Frank Bold Energy. A předáváme slovo panu Beranovskému, zkušenému konzultantovi v oblasti energetiky, Jiří Beranovský z EcoVat. Prosím, prostor je váš. Dobrý den, děkuju za předání slova. Ještě předat sdílení, že? Ještě předat sdílení, přesně tak. Jo, děkuji. A už byste měli vidět prezentaci, je to ano, vidět. Ano, funguje. Slyšíme se dobře. Výborně. Tak jo. Čili mám se to snažit trošku zkrátit, nebo máme 15 minut? Budete-li tak laskaví a vypíchnete to nejdůležitější, dobře. Bude to asi pro nás. Tak jdeme na to. Pojďme se do toho pustit. Čili já jsem si připravil několik příkladů dobré praxe udržitelné energetiky, což je věc, která je u těch developerských projektů velmi důležitá. Na úvod mi dovolte ukázat tady tento graf, který nám ukazuje, možná, že ho znáte, on je takový notoricky známý, ukazuje nám vlastně možnosti rozhodnutí toho projektu nebo velikost toho rozhodnutí v souvislosti s finančními dopady na projekt. Čili ta červená čára nám ukazuje, jak klesá pomalu v tom developerském projektu to rozhodovací potenciál a ta modrá nám ukazuje, jak nám to zvyšuje finanční dopady projektu. To je velmi důležitá věc si uvědomit z toho důvodu, že v tom návrhu projektu, jak je to všechno ještě na papíře, tak to stojí relativně málo peněz a v momentě, kdy se hrábne do země a už se staví konkrétní věci, tak ten finanční dopad je mnohem větší. A s tím velmi úzce souvisí i tento následující graf, který potom ukazuje i to ovlivnění toho projektu, respektive ty dopady toho projektu v tom životním cyklu například budov anebo ostatních developerských projektů, že nám vlastně ta počáteční rozhodnutí ovlivňují i potom provozní náklady budovy a potom v souvislosti s udržitelností i vlastně uhlíkovou stopu, respektive dopad na životní prostředí té budovy. Jinak na úvod těch projektů je dobré si uvědomit, že je dobré obecně směřovat to myšlení k úsporám energie, respektive k té udržitelnosti a snižovat ten vliv na životní prostředí hned od začátku. Tady bych asi rád akcentoval to, že v podstatě je dobré co nejvíce na začátku ušetřit a potom doplnit ještě to zásobování tou energií, efektivním využíváním energie a respektive potom i obnovitelnými zdroji, abychom tu uhlíkovou stopu, respektive tu udržitelnost, tedy uhlíkovou stopu snížili a udržitelnost zvýšili. Tady je dobré si uvědomit, že ty úspory energie mají dvě vrstvy. Jednak je to snižování energetické náročnosti, to znamená, že já si dobrovolně omezuji ty počty použitých služeb, ale snažím se to dělat tak, abych neměl žádnou újmu na kvalitě. To se dělá třeba v praxi tím, že třeba nevytápím prostory, které bych nemusel vytápět, třeba pokoje pro hosty, nebo mohu třeba snižovat počty jíst zcela vědomně, mohu se některých nadbytečných věcí vzdát. A druhá ta vrstva těch energetických úspor je ta energetická efektivnost, respektive to zvyšování té účinnosti a to už potom je ta věc, která se týká technického zabezpečení budov například a podobně. Čili na začátku třeba u těch developerských projektů budov je dobré se držet nějakého nízkoenergetického nebo v ideálním případě až pasivního standardu a na začátku v podstatě omezit ty vstupy do těch objektů a následným způsobem potom vyplňovat tu energetickou spotřebu obnovitelnými zdroji. A už se pojďme podívat tady na konkrétní aplikace u různých developerů. Tady mohu třeba zmínit firmu JRD, kde jsme se podíleli na energetické koncepci tady těchto objektů. A
Co se týká té udržitelnosti, tak tady hned na tom začátku zaznělo právě to, že se implementují hned do celé té struktury té společnosti ty udržitelné principy. Ta snaha toho developera právě bylo udělat již na začátku bilančně energetický nulový nebo potažmo třeba až aktivní bytový dům a základem právě byl pasivní standard, kde už se už na úrovni té orientace těch budov, zmírnění prosklení, velké poměry plochy střechy k těm ostatním plochám se snažil ten developer postupovat tak, aby ta budova, řekněme, splňovala tím kompaktním tvarem a tím umístěním ty základní udržitelné standardy. A potom postupoval velmi správně v tom smyslu, že na střechu třeba umístil panely s vyšší účinností, těch, mám na mysli fotovoltaické panely, potom je v tom konceptu i úvaha o kogenerační jednotce a využití šetrnějšího paliva a případně potom využívání třeba odpadního tepla z nedalekého supermarketu a podobně. To se týká třeba doplnění potom těch fotovoltaik třeba na parkovací stání, tak to je věc, která se u těch developerů v těch úvahách objevuje obecně hodně a je to věc, která třeba pomáhá potom zvyšovat ten komfort anebo v podstatě osazuje těmi panely ty zbytečné plochy, které by normálně třeba byly nezelené anebo by třeba nebyly vhodně využity. Dalším třeba podobným tím, tou firmou, která uvažuje zeleně, je firma IKEA, která dlouhodobě strategicky uvažuje o snižování té energetické a ekologické stopy. Mohu zmínit třeba již dávné aktivity, které jsou třeba staré několik desítek let. IKEA Goes Renewables a v poslední době se to potom promítá třeba do toho IKEA Heating and Cooling na úrovni Renewable Energy Sources. A poslední taková aktivita je, že IKEA se snaží být tematicky pozitivní do roku 2030. Čili třeba příkladem toho té aplikace je potom studie klimatické neutrality třeba na úrovni IKEA, co se s tím zatím uvažuje, řekněme, výhledově. Dalším tím příkladem je třeba firma Noho, kterou bych tady rád akcentoval a následuje po mně další řečník pan Vrbický, který je majitelem firmy Noho a to je firma, která zase právě v těch developerských projektech uvažuje o té uhlíkové neutralitě, snaží se připravit z začátku ty projekty tak, aby měly nízkou spotřebu na vytápění. To je tady třeba ten příklad tohoto projektu sousedství, ale o tom asi bude pan kolega mluvit více. Snaží se snižovat obecně tu spotřebu energie na chlazení a podobně. A co se týká potom těch praktických aplikací, tak tady se potom mohou, řekněme, ty kalkulace a ty výpočty promítnout do optimalizace energetické spotřeby, to znamená, je tam, řekněme, snaha co nejvíce snížit ty přímé vstupy tepla na vytápění a elektřiny a podobně. A to, co lze potom nahradit, řekněme, třeba fotovoltaikou anebo ostatními obnovitelnými zdroji energie. A ta optimalizace potom vypadá třeba tímto způsobem, protože se promítá ta optimalizace i do té ekonomické úrovně, čili tady je třeba příklad několika variant. Jednak je to využít třeba té fotovoltaiky, ale i kogenerační jednotky na biomasu. Má to potom další aspekty, které souvisí s energetickou soběstačností, čili třeba tady tento graf zase ukazuje tu energetickou potřebu a to krytí a využití v podstatě té soběstačnosti v praxi. A nakonec se nám to promítá do uhlíkové stopy, kde potom si můžeme porovnat vlastně ty jednotlivé varianty, jak jsou na tom z hlediska klimatické neutrality. Dalším příkladem je třeba zase ještě firma JRD. Tady ten projekt EcoCity, ten je docela pěkným příkladem. Tady vidíte několik pohledů a potom můžete tady vidět i ten energetický model, kde vlastně každá ta barva té konstrukce ukazuje ty toky tepla těmi jednotlivými konstrukcemi.
A potom se nám to promítá v podstatě do té základní energetiky budovy v tom smyslu, že ta budova cílí na nějaký pasivní nebo minimálně nízkoenergetický standard a otiskem potom toho standardu je třeba průkaz energetické náročnosti, který, jak tady vidíte, vyšel na úrovni B, což je velmi, velmi pěkné. A potom, když takový projekt třeba i žádá do těch dotačních fondů, třeba tady v té oblasti Nová zelená úsporám, tak vidíte, že splňuje i relativně velmi vysoké nároky na ten dotační titul, to znamená, je tam ta měrná roční potřeba tepla na vytápění menší než 15 kWh na metr čtvereční a rok a podobně. Dalším z těch světlých projektů a developerů, kteří jsou udržitelní, je tady česká ČSOB, čili je to ten jejich projekt velmi známý vlastně toho headquarter, čili toho velení té banky. A to je právě pěkný příklad potom té energetiky dotažené úplně do konce, čili zase ten projekt je velmi energeticky úsporný na začátku. Je tam ta snaha od ty kvalitní konstrukce stavební a potom ta energetika na úrovni těch technických zařízení budov, čili toho vybavení, tak potom už doplňuje, řekněme, tu spotřebu zase na té zelené úrovni. Čili za ty pěkné příklady lze jmenovat třeba využití tepelných čerpadel, které fungují na úrovni země voda, mají vysokou účinnost, je tam větrání, které je regulované podle koncentrace CO2, využívá se tam třeba odpadní teplo z provozu chlazení, ohřívá se tím teplá voda potom, LED svítidla jsou v podstatě samozřejmostí a regulace čtvrthodinového maxima také. Dalším z těch pěkných projektů je třeba projekt Dokin 4 and Dokin 3. Je to více projektů koncentrovaných nedaleko Vltavy v Libni. A tak to třeba vypadá ten Dokin 3. Velmi pěkným příkladem je to, že dosáhl potom té certifikace na úrovni LEED Gold. Tady je potom přehled těch firm, které se účastnily. Investorem je firma Doc Commercial a stavitelem je firma Crestil a autory jsou Schindler jako architekti. Co je tady možná stojí za zmínění, je právě zase ta architektura, která nějakým způsobem akcentuje intenzivní zeleň a snižuje energetickou potřebu toho tepla a chlazení na minimum. Je tady dobré i zmínit možná to napojení na dopravu, to znamená ta uhlíková stopa potom tou dostupností těchto projektů se snižuje a hospodaření s vodou je také věc, která je velmi důležitá. Posledním asi z těch příkladů je tady třeba ten příklad Dokin 4, zase je certifikován v LEED Gold a tady bych možná ještě akcentoval využití šetrných materiálů, určitě tu vodu už jsem zmiňoval a u těchto projektů bývá obvyklé potom akcentovat i alternativní způsoby dopravy, to znamená je tam podpora cyklistiky, podpora elektromobility a podobně. Čili tolik za mě všechno. Děkuji vám za pozornost a budete mít nějaké dotazy, velmi rád je zodpovím. Děkujeme moc, pane Baranovský. Ještě jednou připomínám to tlačítko Q&A, ono má dobrou vlastnost, že i pokud položíte našim speakerům nějaké dotazy, tak byť třeba nebude čas zodpovědět je jaksi napřímo ústně, tak je tu možnost odpovědět na ně písemně, pokud by tedy naši speakeri s tím souhlasili, tak prostě se k tomu odhodlali, tak má smysl klást dotazy i tímto způsobem. Pane Baranovský, děkujeme vám za dnešní příspěvek na Bold Future moc a pokračujeme dále avizovaným už příspěvkem, dokonce hned několikrát, příspěvkem pana Vrbického z NOHO, který by nám také měl dát příklad dobré praxe odpovědného developmentu. Pane Vrbický, jste s námi? Slyšíme se? Ano, slyším vás. Super, super. Ještě koukám, že mě asi nevidíte. Nevidíme. Tak,
To se pokusím hnedka napravit, ale to asi budete muset vy mě povolit. Já tady klikám na start video a hostitel mě to prý nedovolí. Tak jestli můžu prosit ještě třeba... Jo, super. Jo, skvělý. Tak se i vidíme. Výborně. Dobrý den. Tak já teda ještě se pokusím nazdílet. Nazdílet obrazovku. A můžeme začít. Verbický, tedy spolumajitel developerské společnosti NOHO, která razí udržitelnou výstavbu a způsoby navrhování i realizace budov. Jak se daří to sdílení? Vypadá to, že je to nadějné. Mhm, vidíme. Tak. Vidíme cihlovku. Bezva. Výborně, můžeme začít. Ještě jednou teda děkuji za pozvání. To téma jako odpovědného developmentu je mně přijde jako zcela zásadní, proto jsem jako i rád teda, že tady můžu mluvit, protože já vnímám jako development jako velice v ideálním případě, že by to mělo být jako odpovědná věc, protože měníme jako to prostředí kolem nás na desítky let. Když to uděláme dobře, tak i na stovky. Takže vlastně to jakoby mně přijde opravdu jako aktuální téma. A rád bych vám teďka ukázal vlastně jako nějakou naši cestu a náš přístup k tomu vlastně k tomu odpovědnému developmentu. Na úvod teda bych rád představil firmu NOHO. Jsme jako mladý rodinný developer z východních Čech. Rychle rostem, protože nás to baví a zatím se nám daří. S tím, že NOHO teda maorsky znamená bydlet, jako pečovat o místo, o jeho rozvoj, tak, aby jako mohlo sloužit i dalším generacím. Takže my tu odpovědnost jako chápeme jako nejenom, řekněme třeba k nějakým těm jako přírodním zdrojům, ale i jako ve vztahu k, řekněme, k sousedům a k tomu jako okolí kolem nás. Proto jako NOHO stojí, jsme si vypíchli nějaké tři pilíře, na kterých stojíme. A to je teda pro lidi, pro duši a pro přírodu. Pro lidi vlastně stavíme to pro lidi, ty tam budou bydlet, takže vlastně snažíme se to navrhovat tak, aby se tam lidem žilo dobře. To znamená, jako dbáme na, aby tam bylo jako dostatek světla, tepla, chladu, čerstvého vzduchu a vlastně všechny tady ty jako aspekty, řekněme, do dobrýho bydlení. Takže vlastně o tom takhle debatujeme a přemýšlíme s designéry, s architekty. Potom vlastně pro duši, to, jak jsem říkal, chceme, jako, aby to bylo harmonický nejenom vlastně vůči jako nám a lidem, ale i třeba vůči tomu okolí, v kterém působíme, i vůči sousedům a tak dále. A potom pro přírodu, to je, řekněme, asi teďka nejrelevantnější pro tady tu diskuzi, kdy prostě budovy se zhruba třetinou podílejí na spotřebě jako v celosvětově. Takže si myslím, že to je opravdu jako velký kus koláče, z kterého jsme schopni jako ukrajovat a my se snažíme prostě, aby ty naše budovy byly co nejšetrnější, aby řekněme do tady těch čísel zase jako podíleli se na nich co nejmíň, ideálně budou jako, aby i jako přispívali pro to jako lepší klima. A proto se vlastně soustředujeme vlastně na, hlavně na rekonstrukce a brownfieldy, kdy mám pocit vlastně, že i to jako tím naším zásahem, nejenom jako, že jsme jako jedem na úkor něčeho, ale mám pocit, že jakoby v tomto případě prostě i jakoby to místo jako zvelebujeme a zlepšujeme, než to bylo třeba doposud, což mě přijde prostě, že tak by development měl fungovat. S tím, že ještě jako tam je podtrženo, že vnímáme, že to, co je ekologické, může být i ekonomické. To znamená prostě, když se třeba zateplí dům, tak to může být jako přínosný pro přírodu, ale i jako pro peněženku. Tak. Proto ve všech vlastně jako rozhodnutích se snažíme jako hledat takový ten průsečík mezi tím, to, co je dobré pro zákazníka, to, co je dobré pro prostředí i pro to, co je jakoby dobré pro nás. A když na to člověk dívá tady těma úhlama pohledu, se jako otevírá, bych řekl, možnosti, které to jako nabízejí. Já nevím, zmíním prostě příklad třeba, jak jsem už zmiňoval, prostě když se to dobře navrhne, tak jako je to
nejekologičtější věc, protože to prostě ty zákazníci potom nemusí za 10 let přestavovat a bourat, a že to je jako nejlepší, řekněme, pro nás, pro zákazníka, jako prostředí, nebo třeba rekuperace, nebo řízené větrání s rekuperací tepla je prostě jakoby velký benefit pro zákazníka i to je vlastně jako ekologický. S tím, že tady bych se rád zastavil, vlastně spousta developerů vnímá jako tady tu otázku, jako, že to je nějaký diktát EU v nějakých normách a v nařízeních, že se který rok co od roku, který se zpřísňují a jako, volají po nějakých jako, výjimkách a tak. My na to koukáme přesně obráceně, my se snažíme prostě hledat co nejlepší možný řešení s nějakýma současnýma jako možnostmi a technickýma. A mám pocit, že to prostě lidi v dnešní době jako ocení. Rád bych to teda demonstroval, ten náš přístup na třech příkladech, s tím, že jsem jako jeden chtěl ukázat, jako, jak to bylo možné dělat v minulosti, jak teďka to jako navrhujeme teď a i jako jeden příklad z budoucnosti. Takže tady to je vlastně naše realizace, která říkáme cílovka v Hradci Králové. Jak mě i pan Beranovský dobře jako připravil půdu, základem je prostě kvalitní zateplení, aby toho té spotřeby bylo potřeba co nejmíň, takže na to jsme hodně dbali, potom co tam je komfort, jako komfort pro toho zákazníka, podlahové topení a potom i pro tu přírodu, to jsou úsporné perlátory, zelené střechy a co bych tady chtěl jako vypíchnout, je ta vlastně celá střecha je pokrytá fotovoltaikou a máme sdružený elektroměr, díky tomu vlastně ty lidi, když svítí sluníčko, tak mají elektřinu zadarmo v těch bytech. Takže na patě domů je vlastně čes elektroměr a potom jsou podružní, aby jsme to dokázali rozpočítat. A tohle je zrovna jakoby řešení, který si myslím, že jakoby i pro developera, který to nemá jakoby vnitřně jako hodnotově třeba tu udržitelnost, tak jako i ekonomicky tam návratnost je jakoby v řádu několika let. My jsme se teda rozhodli to jako neprovozovat a ten jakoby SVčku to jako dát, ale kdyby to jakoby developer provozoval, tak si myslím, že to jakoby ekonomicky je i rentabilní. Tohle teda už je příklad ze současnosti, to je vlastně cílovka 2, to je druhá etapa, kde vlastně jsme posunuli zase tu laťku o něco výš, to je, řekl bych, jako takovej, kolika já vnímám prostě jako se současnýma technologiemi nějaký standard, bohužel to prostě jakoby pro většinu toho trhu to je nějaký na standard. Tady jsme vlastně šli s tím zateplením ještě dál, stavíme to v pasním standardu, to znamená, není to jenom zateplení, ale lidá se tam i vzduchotěsnost, i prostě nějaké jakoby stínění, aby se dům nepřeříval. Opět je to vlastně celá střecha pokrytá fotovoltaikou se sdruženým elektroměrem, máme tam automatické větrání s rekuperací tepla, tepelný čerpadlo s hlubinnými vrtama, aby jsme dokázali topit i chladit. Potom zákazníci mají k dispozici jedno auto sdílené. Tím my se snažíme jako obhájit to, aby nemuseli mít dvě auta a měli třeba jedno, kterým jezdí často a potom to druhý třeba používali tady to sdílené. Ve standardu tam máme teda chytrou domácnost a měřáky se zdálným přístupem, což už jak taky naši moji předřečníci zmiňovali, to je, jak bych řekl, hodně zásadní, aby vlastně se vycházelo z nějakých dat prostě o tom domu a jakoby průběžně se ten dům jako zlepšoval a nastavoval, že prostě je sice jako fajn tady ty jakoby narvat dům technologiem, ale potom, když se o to jako to SV jako nestará dobře a neupravuje a nevylaďuje to, tak to ani jako sebe lepší technologie prostě nefungují dobře, takže na to se snažíme jako hodně myslet. A proto vlastně i v tom třetím projektu, který vám chci ukázat, je to sousedství, který teďka připravujeme, zvažujeme i to, že bychom vlastně v té lokalitě jako se stali nějakým správcem, aby právě jsme zajistili i jako správné jako využívání těch zdrojů, protože ne pro všechny jako předsedy SV je to se starat o fotovoltaiku a tepelní čerpadlo je jako úplně jednoduchý. Takže v tom vlastně sousedství, to je teďka aktuální projekt, který teďka připravujeme, jsme si vypíchli tři cíle, které vlastně vycházejí z těch pilířů, které jsem zmínil na začátku, to znamená jako pro přírodu environmentální, chceme, aby ta lokalita byla CO2 neutrální, aby byla aspoň z půlky soběstačná a aby jsme jako využívali materiály na tu stavbu, které budou udržitelné.
pak teda, aby to bylo i jako pro lidi, aby se tam dobře, dobře žilo a aby to bylo jako obyvatelný i za 100 let. A řekněme, na ty cíle my potom napasováváme vlastně to, jak to má vypadat, jak to má, jak se to má chovat, co tam má být za technologie. A když teda zmíním konkrétně, tak vlastně, jak už pan Beranovský ukazoval, měli jsme nějakou jako analýzu, z které vyšlo, jako je, jak docílit těch cílů. Takže budeme opět jako fotovoltaika, zvažujeme ještě teplní čerpadlo a kogenerační jednotku, baterii a samozřejmostí je tam trafostanice, právě kvůli tomu, aby jsme jako na tu lokalitu měli nějakou jako kontrolu a mohlo tam, jakoby, připravili jsme půdu pro i jako vznik nějakého energetického společenství, o které bychom se starali jako my třeba jsou v nějaké harmonii i s těma jako budoucíma uživatelema těch bytů a vlastně vznikla by nějaká entita, která by jako tu celou lokalitu řídila. A zase potrhuji, to jsem říkal už na začátku, že všechno měříme od jako spotřeby toho domu, ale až po kvalitu vzduchu, aby jsme vlastně jako řekněme měli zpětnou vazbu, že jsme dostali těm našim jako cílům, který jsme si na začátku vytyčili a že se opravdu jako měřitelně tam jako žije líp, že tam je lepší prostředí a že tam jsou lidi spokojenější. Na závěr, protože snažím se to zkrátit, aby jsme dohnali ten skluz, na závěr bych rád teda jako zmínil vlastně, proč to děláme. Jako předně teda chceme mít nějaký dobrý pocit z toho, co děláme a chceme, aby nás to bavilo. Díky té naší vizi vlastně ve spoustě věcí máme, bych řekl, jako jednodušší cestu. Díky tomu, jako díky naší silné vizi vlastně v některých věcech máme možná jednodušší pozici na těch úřadech, kdy jako vnímají, že prostě se nesnažíme hledat jako skulinky, jak to něco obejít, ale spíš jako najít nějakou smysluplnou cestu. I máme jako díky tomu za náma jako jdou jak lidi prostě zaměstnanci, tak i jako díky tomu se nám jako líp koncipuje marketing. I obyvatelé v těch bytech mají jakoby potom, když to pronajímají, tak mají nízký provozní náklady, takže se to dá jakoby i marketingově a prodejně využít. A v neposlední řadě prostě ukazuje se, že ty lidi vlastně při koupi toho bytu, prostě, který je šetrnej, tak mají potom i jako nejenom nižší provozní náklady, ale i potom dobrý pocit z toho, že udělali jako dobrou věc. A jsme potom i připraveni jako na budoucnost, kdy v tom jako nás nepřekvapí nějaký zpřísňování legislativy od Evropské unie. Takže tím bych to rád uzavřel a jsem taky připraven na případné dotazy. Vždycky také moc děkujeme za váš příspěvek, za představení Noho a jeho vize. Děkujeme za váš vstup do World Future. A závěrečný příspěvek dnešního dopoledního programu, tedy té první poloviny, má pro nás připravený pan Marek Winter z Abrio Investu. Měl by mluvit o trcích udržitelného stavitelství v developerských projektech. Vítejte na World Future, pane Wintře. Zdravím vás, dobrý den, slyšíme se. Dobrý den, slyšíme vás dobře. Super, tak já zkusím nasdílet prezentaci. Že se mi to podaří. Vidíme za vámi zeleň, že jste už v nějakém novém, modernějším developerském projektu. Určitě. Nějak se mi tady nedaří trošku nasdílet. Nevím, kde je problém. Tak snad by to už mělo být v pořádku. Ještě nevidíme vaši prezentaci. Teď to začíná. Ano, tak teď ji vidíme. Výborně. Tak. Prosím, máte slovo. Děkuju. Já jsem
nebo já bych rád navázal na předřečníky, protože s panem Verbickým jsme se nedávno potkali na konferenci vlastně organizované Frank Bold ohledně energetiky a i s panem Beranovským, takže budu se doplňovat s předřečníky, protože to pan Verbický měl velmi krásně, bych řekl, řečeno. Já, abych se představil, já jsem vlastně předseda představenstva developerské společnosti Avrio Invest. My působíme především na brněnském trhu, Brno a nejbližší okolí. Historie společnosti sahá někdy do 15 let zpátky. Mám za sebou řádově stovky bytů a v přípravě máme také řádově něco kolem 1000 bytů. Ohledně toho udržitelného stavitelství, my to vnímáme v širším kontextu. Snažíme se být odpovědnou firmou nejen ke klientům a k okolí, ale samozřejmě i k přírodě. Na tom brněnském poli se dějí v tomto směru zajímavé věci. Město Brno vydalo vlastně memorandum, které se zaměřuje právě na snížení dopadu klientských změn, a jehož jsme teda součástí, a tím hlavním důležitým bodem je vlastně zvyšování i podílu té obnovitelné energie v projektech a vlastně i to udržitelné stavitelství jako takové. My při navrhování projektů bereme v potaz několik parametrů. Tak jak i říkal pan Beranovský, nejdůležitější je se zabývat vlastně tím vztahem k ekonomice nebo vůbec k provozu už při té architektonické studii a návrhu. Řešíme tam věci dále, jako je mobilita, životní prostředí, energetiku, komunitu, hospodaření s vodou a také veřejný prostor. Oni ty věci hodně souvisí dohromady. Zkusím postupně probrat, jaké aspekty v těchto věcech zvažujeme. Co se týká architektonického návrhu, snažíme se, aby vlastně ty vlastní návrhy byly velmi kvalitní. Při projektování už vlastně sedí na kontrolních dnech celý tým, nejen projekt manažer projektu s vlastním designérem, ale sedí tam od prodejce až po správce budoucího, který si vlastně řídí ty provozní věci tak, aby ta stavba už byla navržená v souladu s našimi požadavky. Snažíme se samozřejmě ty stavby navrhovat tak, aby byly energeticky úsporné. Ty normy nás k tomu navádějí a směřujeme samozřejmě k překročení těch požadavků. A důležité je také využití vhodných materiálů. Snažíme se také při tom návrhu zaměřovat na vlastní vnitřní prostředí, tak aby bylo zdravé. Do toho počítáme i větrání. Teď v novém projektu už počítáme i s rekuperací. Řešíme také odpadové hospodářství, tak aby byla například při spodní stavbě, tak aby ty stavby byly navrženy tak, aby se minimalizovaly přesuny a sekundární dopady do dopravy a podobně. A neposlední věc je, snažíme se spolupracovat i při stavbě s ověřenými dodavateli, kteří vlastně to udržitelné stavitelství také vnímají. Co se týká mobility, u projektu, který teď připravujeme, se velmi silně zaměřujeme na preferenci pěší a cyklistické dopravy. Bohužel si myslím, že ten trend bude ve snižování počtu automobilů, nicméně podle norem my vlastně musíme normové počty automobilů odparkovat. Vznikají tím obrovské garáže, které do budoucna si myslím, že bude zajímavé využívat i jinak. Řešíme tam samozřejmě bezbariérovost objektů,
v rámci té cyklodopravy máme tam naplánované i sdílení kol a dostatečné prostory pro uskladnění kol vlastně pro ty rezidenty. Počítáme také samozřejmě s nabíjecími stanicemi pro elektromobily veřejnými ve spolupráci s městem a i pro nabíjení elektrokol. Co se týká životního prostředí, toto je ve městě Brně také velké téma. Dokonce máme v Brně dotace na pořízení zelených střech. Už v jednom menším projektu tuto dotaci máme zaregistrovanou a budeme z ní čerpat. Samozřejmě další téma je dostatečná zeleň vlastně v parcích, tak aby ti budoucí obyvatelé se měli kde projít, kde měli kde odpočívat. Integrujeme do těch projektů i vodní plochy pro zlepšení klimatu a také se snažíme, aby bylo možné vlastně kompostovat bioodpad v tom místě. Jeden ze zajímavých trendů nebo myšlenek je, že se snažíme ty parkové úpravy navrhnout tak, aby byla použitá i zeleň, která je vhodná ke konzumaci, protože nemusí být pouze okrasná. Tak, energetika už zde zazněla několikrát. V připraveném projektu při ulici Šedova počítáme právě s variantou mikrogrid, kdy vlastně dochází k připojení pouze na jedno odběrné místo a ten klient teda bohužel nemá přístup k tomu distributorovi, ale zase si myslíme, že díky tomu, že my v rámci těch našich projektů děláme širší výběrové řízení na dodavatele do na dodavatele elektrické energie, takže by ten klient měl dostat tu elektřinu levněji a navíc se nám podaří do toho systému zapojit fotovoltaické elektrárny a tak, aby jsme udrželi i nějakou ekonomiku provozu. Hospodaření s vodou, také zde to i zaznělo. Řešíme hodně způsob, jak zadržet vodu v krajině. Náš projekt je docela ve svažitém území, to znamená, musí to být hodně promyšlené. Snažíme se rozdělovat i plochy dle údržby a frekvence sečení trávy. Některé plochy budou spíše vypadat jako louky, tak aby se tam té vody udrželo více. Dále máme tam navržený systém různých prolehů, tak aby ta voda se měla šanci a čas vlastně vsáknout. Přebytečnou dešťovou vodu ze střech budeme zachytávat vlastně v retenčních nádržích. Tady zase díky tomu memorandu s městem už je dohoda, že si vlastně ty retenční nádrže, včetně technologie, to město převezme do své správy a nebudou tím zatěžováni ty z SVJčka. Řešíme také využití šedé vody pro zpětné použití a samozřejmě aplikace úsporných technických opatření, jako jsou perlátory, úsporné splachování a podobně. Také zajímavé téma je vlastně stínění ploch, především těch betonových, jako je náměstí a podobně, tak jejich stínění pro snížení vlastně teploty a snížení odpadu vody. Komunita. Komunita je velké téma, už jsme také na brněnském trhu toto téma otevřeli i s vedením města. Je to vlastně otázka, jak vlastně podpořit vznik komunit v těch větších projektech, jak se k tomu bude stavět město, jak to podpoří. Všechno vychází vlastně z myšlenky, že bychom rádi stavěli města krátkých vzdáleností, to znamená, že by ti bydlící tam měli trávit maximum času, neměli by zbytečně odjíždět z toho místa bydliště pro nákup pro denní spotřeby, nákup denní spotřeby a podobně. My tomu pomáháme tak, že se snažíme navrhnout ty venkovní prostory pro vhodné i ty společenské funkce, aby tam byly dětská hřiště, aby u těho velkého projektu také, aby tam třeba bylo možné
tam mít školku, kam by ti obyvatelé mohli dávat děti a samozřejmě ideálně, aby tam byla fungující komunita, která bude ty programy generovat jak pro děti, tak i třeba pro seniory. V projektu plánujeme komunitní místnost, nebo respektive takový komunitní místo, kde by se dali pořádat třeba rodinné oslavy, ranní yoga a podobně. Dále třeba při náměstí řešíme podporu kavárny či restaurace, která by také mohla fungovat jako komunitní a měla by vlastně dostatečnou, nebo ten projekt by měl mít dostatečnou infrastrukturu, to znamená ty lokální služby, tak aby opravdu si tam ty lidé mohli vyřídit a zajistit ty potřeby denního fungování. Samostatné téma, a myslím si, pro podporu komunity je to velmi důležité, tak je urban gardening nebo zahradničení. Už to máme odzkoušeno v několika našich projektech, je o to velký zájem. A hledáme teď ten rozsah, kam až se dá zajít, kolik až té zeleniny a kolik toho těch potravin by si ta komunita mohla sama vypěstovat. A zajímavým podnětem, které jsme vlastně otevřeli na konferenci s městem, bylo zapojení toho města, že u těch velkých projektů by bylo třeba město, například město schopné otevřít lokální knihovnu, kde by vlastně mohl být nějaký menší sál a mohlo by to fungovat vlastně jako takové komunitní místo. To si myslím, že by bylo jako úžasná podpora. Tak poslední věc je veřejný prostor. Ono se to hodně prolíná. V Brně máme vlastně kancelář architekta města, která vydala principy tvorby veřejných prostranství. Jsou tam uvedené výborné příklady, tak jak by se to mělo dělat, to znamená, tím se snažíme řídit a veškeré ty veřejné prostranství a prostory s tou kanceláří koordinovat. A jenom v odrážkách integrace chytrého mobiliáře, sedle standardů města, lavičky, koše, podzemní třídění odpadu, opatření třeba proti světelnému smogu, snižování světelného výkonu v noci a podobně. A zase integrace vodních prvků do veřejného prostoru a vlastně náměstí. Tady vidíte na obrázku příklad vlastně náměstí v tom chystaném projektu. Hodně času jsme strávili nad tím, jak třeba toto náměstí nakoncipovat, aby bylo multifunkční, aby se tam dali dělat koncerty, aby se tam dali dělat vánoční trhy a podobně. Takže to je za mě vše vlastně takový průřez těmi prvky, kterými vnímáme, že mají dopad na udržitelné stavitelství a zvažujeme to vlastně v našich projektech, které připravujeme. Takže za mě děkuji. Pane Vintře, děkujeme vám za váš příspěvek. Pan Marek Vintr z Avrio Investu uzavřel dnešní dopolední blok. A teď vás chci pozvat k odpolednímu bloku, v němž se budeme věnovat především spolupráci města developerů. Přivítáme z magistrátu, brněnského magistrátu, pana Lukáše Grůzu, potom právní rámec dá za Frankbold Jiří Nezhyba a z Asociace brněnských architektů a stavitelů pan Tomáš Kalá. Přednesou své příspěvky, následovat potom bude debata, do níž se zapojí třeba také ještě kromě už zmíněných a dnes mluvících pánů náměstek primátorky Jihlavy pan Vít Zeman. Na tuto debatu i na ten celý odpolední blok bych vás rád pozval. Počítáme, že se sejdeme 12.35. 12.30 já obstarám nějaký úvod a potom 12.35 už nás čekají první příspěvky. Dvouhodinový odpolední blok Bold Future tedy pokračuje po krátké přestávce.